Dinosauři, mamuti a neandrtálci. To jsou některé hvězdy z historické knihy evoluce. Dříve se jim na naší planetě dařilo, ale všichni vymřeli. A nejsou jediní. Více než 99,9% všech druhů, které kdy obývaly Zemi, již nežije. Náš druh se na jevišti evoluce objevil teprve nedávno. Díky velkému mozku jsme mohli kolonizovat i nejodlehlejší kouty světa a rozmnožit se na více než 7 miliard jedinců. Někteří vědci říkají, že jsme díky tomu vůči vyhynutí imunní. Jiní ale tvrdí, že jsme proto v ještě větším nebezpečí než kdy dřív. Vstupujeme do období vysokého rizika vyhynutí. Existuje docela velká pravděpodobnost, že v tomto století uděláme fatální chybu a navždy ukončíme historii lidstva. V tomto století děláme a budeme dělat věci, které jsme nikdy dřív neskusili. Vyvineme extrémně účinné technologie, díky kterým budeme moct měnit tvář života a ovládneme hmotu na atomární a molekulární úrovni. Nikdo neví, zda se lidstvo nachází na začátku své cesty nebo se blíží k jejímu konci. Netrvalo dlouho a populární kultura kolem této otázky vyvinula vlastní žánr. Nyní se o pohromy, které by mohly ukončit existenci našeho druhu, zajímají dokonce i vědci. Po většinu lidské historie jsme s existenciálními hrozbami nemohli nic moc dělat. Nyní jsme se ale díky vědě dostali do bodu, kdy chápeme některé věci, jež by mohly naši existenci ohrozit. Ohrožují nás hlavně přírodní katastrofy, nebo si konec přivodíme sami? A jaká je pravděpodobnost, že k tak velké katastrofě dojde v tomto století? Pokusíme se najít na tyto otázky odpovědi. 10 způsobů, jak skoncovat se světem. Naše nejbližší hvězda, Slunce, je předpokladem života na Zemi. Bez něj by nebyly žádné rostliny, zvířata ani lidé. Ale mohutné fyzikální procesy, které ve hvězdě probíhají, dokážou život i zahubit. Když hvězda vybuchne a zanikne, můžeme mít takovou smůlu, že jí budeme stát v cestě. Věřte tomu nebo ne, ale doslova se díváme do hlavně nejextrémnější exploze v celém vesmíru. Číslo 10. Zhroucení hvězdy. 19. března 2008 instrumenty zaznamenaly velmi vzdálenou hvězdnou událost, jakou v astronomii ještě nikdy nikdo nepozoroval. Poslední fázi života obrovské hvězdy. Byla to tak silná supernova, že dokázala vytvořit takzvaný gamma záblesk. Takže tady máme obrovskou hvězdu, ta se zhroutí a vznikne černá díra. Podél osy rotace se uvolní energeticky nabité částice. Vylétávají téměř rychlostí světla, prorazí povrch hvězdy a vytvoří dva opačné proudy záření. To je gamma záblesk. Kdyby se gamma záblesk objevil v našem sousedství, mělo by to katastrofické následky. Kdyby takový paprsek zasáhl Zemi, zničil by ozónovou vrstvu. Škodlivá radiace by tak pronikala až na povrch Země a to by ohrozilo samotný život. Přinejmenším k jedné z pěti pohrom, které mohou způsobit vyhynutí, došlo na naší planetě před 450 miliony let. Bylo vyhlazeno více než 50% veškerého živočišného života na Zemi. Podle jedné teorie k tomu mohl přispět i gamma záblesk se škodlivým vesmírným zářením. Pokud Zemi před 450 miliony lety zdevastoval gamma záblesk, mohlo by se to stát znova.
a vědci objevili hvězdu, která se blíží ke konci svého života a mohla by každou chvíli vytvořit mohutný gamma záblesk. Toto je dvojité VR-104. V porovnání s hvězdou, která vychrlila gamma záblesk v roce 2008, je tahle v podstatě hned vedle nás. A astronomové již vědí, že její osa rotace směřuje jen pár stupňů vedle nás. Kdyby dvojité VR-104 vyslala naším směrem gamma záblesk, mělo by to pro naši planetu strašlivé následky. Až se sem to záření dostane, bude mnohem slabší. Ale i tak dokáže vážně poškodit horní vrstvu atmosféry. Přinejmenším zničí ozonovou vrstvu. Byli bychom vystaveni nebezpečnému množství ultrafialového záření a nahromadění sloučenin dusíku by způsobilo kyselé deště. Úroda by uschla a potravní řetězec by se postupně zhroutil. Život v oceánech by vymřel. S paralyzovaným potravním řetězcem by se začal rozpadat veškerý život na Zemi. Gamma záblesk ale není jedinou hrozbou umírající hvězdy. Po výbuchu by vznikla černá díra a ta by mohla způsobit ještě větší problémy. Černá díra je nejhrozivějším a nejpozoruhodnějším jevem v celém vesmíru. Všechno, co se z ní pokusí uniknout, se tam zase vrátí. Vědci dlouho vědí o velkých černých dírách, které tvoří středy spirálovitých galaxií. I naše sluneční soustava obíhá černou díru na stabilní oběžné dráze a v bezpečné vzdálenosti 27 000 světelných let. Ale černá díra, kterou objevili před 10 lety, vědeckou komunitu šokovala. V roce 2001 jsme se dívali na noční oblohu a viděli jsme něco, co se pohybovalo před hvězdami. Světlo hvězd bylo deformované. Před hvězdami se pohybovalo něco neviditelného. Sledovali jsme to a zjistili jsme, pane Bože, je to toulavá černá díra. Černé díry nestojí na místě, mohou se pohybovat po celé galaxii. A tak jsme si uvědomili, že je to nová hrozba. Toulavé černé díry, které jsou naprosto nevyspytatelné. Vědci nyní věří, že v naší galaxii jsou tisíce toulavých černých děr. Jsou to pozůstatky supernov, které byly vrženy všemi směry po celé Mléčné dráze. Mohou se srazit s jinými černými dírami a to je vymrští jiným směrem. Myslíme si, že právě k tomu tady došlo. Asi došlo ke kolizi, která vrhla tuto černou díru na oběžnou dráhu kolem Mléčné dráhy. Kdyby naší sluneční soustavou proletěla černá díra, byli bychom ve velkém ohrožení. Kdyby se k naší sluneční soustavě začala blížit černá díra, poznali bychom to na vnějších planetách. Jejich oběžné dráhy by se změnily, začaly by se houpat. Jakmile by se černá díra dostala k Saturnu, začala by ovlivňovat oběžnou dráhu Země. Buď by Zemi zatlačila blíž ke Slunci, nebo by ji odtáhla dál do vesmíru. A také by nás mohla úplně pohltit. Aby k tomu ale došlo, musel by se tento vesmírný vysavač přiblížit k Zemi na vzdálenost několika set kilometrů. Pravděpodobnost, že nás v tomto století zasáhne gamma záblesk, je minimální, jen asi 1 ku 10 milionům. Pravděpodobnost, že se setkáme s černou dírou, je ještě menší. Jsou to jedna z přírodních nebezpečí. Víme, že jsou extrémně vzácná. Měli bychom nesmírnou smůlu, kdyby nás nějaký takový výbuch zasáhl během následujících 100 let. Proto jsou hrozby hroutících se hvězd na 10. a posledním místě v našem seznamu možných scénářů pro vyhlazení lidstva. Další scénář na našem seznamu je mnohem pravděpodobnější. Nikdo si před pár lety nevšiml, jak se k nám blíží. Žádný přístroj ho nezachytil, když prolétal kolem Země ve vzdálenosti menší, než je třetina cesty na Měsíc. Velký asteroid 2002 MN byl objeven teprve 3 dny po těsném průletu.
Kdyby jeho dráha byla jen o maličko jiná, narazil by do země takovou silou, že by dokázal zničit město velikosti Stockholmu. Lidé by nebyli varováni a následky by byly zničující. Konec. Všichni ve Stockholmu by zemřeli. Číslo 9. Drtivý dopad. Žijeme přímo na střelnici. Neustále kolem nás prolétá spousta věcí, o kterých nemáme ani tušení. Kdybychom ty předměty létající kolem země mohli nějak osvětlit, šokovalo by vás to. Miliony kosmických střel pozorují z jedné prosté kanceláře. Toto je znázornění potenciálně nebezpečných asteroidů. Pokud zobrazím jejich oběžnou dráhu, uvidíte, že se máme hodně čeho bát. Při ranní rutině Paula Chodase by si každý jiný přál, aby vůbec nevylezl z postele. Automatický program posílá všechny informace o nově objevených asteroidech, které by mohly ovlivnit Zemi, přímo do jeho inboxu. Například tu máme nový objekt, který by mohl Zemi zasáhnout v roce 2071. Pravděpodobnost je asi 3 ku milionu. Tohle objevili dnes v noci. Každý den je tu něco nového. Bohužel není nepravděpodobné, že by na Zemi bez varování dopadl objekt velikosti výškové budovy, jako byl 2002 MN. Polovina asteroidů se k nám blíží od Slunce. A proto není možné je předem objevit. A mnoho objektů ještě nebylo objeveno. Je asi milion objektů, které protínají oběžnou dráhu Země a které pro nás představují hrozbu. A z tohoto milionu dnes známe jen necelé 1%. Vlastně jen zlomek 1%. Největší hrozbu pro nás v tuto chvíli představuje Apophis. Je to středně velký asteroid s průměrem 270 metrů. Váží 20 milionů tun a mohl by srovnat se Zemí nejen Stockholm, ale celou severní Evropu. Při jeho dopadu by se totiž uvolnilo tolik energie, jako z 65 tisíc hirošimských bomb. Poznamenejte si do kalendáře pátek 13. dubna 2029. Ten den proletí Apophis kolem Země ve výšce pouhých 29 tisíc kilometrů. Níž než některé umělé satelity Země. Existuje několik možností, jak odklonit blížící se asteroid. Pokud máte dostatek času, je nejlepší možností použít takzvaný vesmírný remorkér. Vznášíte se těsně před ním jako vrtulník. Přitáhnete ho k sobě pomocí gravitace. Vůbec se ho nedotknete. Když ho chcete zpomalit, budete se držet těsně za ním. Tím ho zpomalíte. Můžete ho tak zrychlit, zpomalit anebo odklonit libovolným směrem. Rusty Schweikart byl astronautem v programu agentury NASA s názvem Apollo. Nyní tráví čas snahou vytvořit globální strategii pro zneškodňování hrozeb z vesmíru. Ve Švédsku si můžete myslet, že Evropská kosmická agentura nebo NASA ve Spojených státech mají chránit Zemi před dopady asteroidů. Mýlíte se. Nikdo neprovedl potřebné testy ani analytické projekty, které jsou potřeba, protože za to nikdo není zodpovědný. Asteroid velikosti Apophise by ale neohrozil celé lidstvo. Zničí město nebo nějakou oblast či stát. Teprve, když jsou přes 2 kilometry veliké, dá se mluvit o globální katastrofě. Astronomové našli více než 800 asteroidů v blízkosti Země, které jsou velké více než kilometr. Jakmile se dostanete na 3 kilometry v průměru, začíná z toho být opravdu vážná globální katastrofa, které by lidstvo mohlo podlehnout.
Po dopadu 10-kilometrového asteroidu by bylo pravděpodobnější, že lidstvo vymře, než že přežije. Asteroid, který před 65 miliony let vyhubil 75% veškerého života na Zemi, měl v průměru asi 10 kilometrů. Exploze připravila půdu pro malé savce, ze kterých jsme se vyvinuli my, lidé. Nemůžeme ale vědět, jestli budeme v menšině druhů, které přežijí další velký dopad. Při nárazu by samozřejmě vznikla obrovská tlaková vlna. Tak veliký asteroid by také ale vymrštil do atmosféry velké množství sazí a aerosolů, které by nadlouho zablokovaly sluneční světlo. Dlouhou dobu by na celé planetě panoval mráz. Právě v důsledku těchto klimatických změn by pravděpodobně vymřeli poslední žijící lidé. Dneska je tu jeden pěkný, JU-39. Podívej se na něj. Se vší pravděpodobností nebude žádný z velkých asteroidů v blízké budoucnosti na kolizním kurzu se Zemí. Skutečná hrozba lidstva přichází odjinud. Největším rizikem nejsou asteroidy, protože ty sledujeme. Obíhají Slunce po velmi pravidelných oběžných drahách. Nebezpečné jsou komety. Špatnou zprávou je, že létají dvakrát rychleji a mohou být ohromné. Mohou být tak velké jako Pluto. Nyní si uvědomujeme, že Pluto není planeta, je to kometa, přerostlá kometa. Ale domníváme se, že za Plutem jsou další stejně velké objekty. Ale skutečně špatnou zprávou je, že většina komet, včetně těch opravdu velikých, je prakticky neviditelná. V nejhorším případě kometa poletí kolem Slunce poprvé, takže nebude mít žádný ocas. Neuvidíme ji, je naprosto neviditelná. A jak se otočí kolem Slunce, objeví se za ní ten obrovský ohon a budeme to vědět jen 2 týdny dopředu. Budeme si moct jenom držet palce a doufat, že nás mine. Asteroid s průměrem 3 kilometrů by mohl potenciálně vyhladit lidstvo. Ale pravděpodobnost, že jeden z nich bude v následujícím století mířit přímo na nás, je malá. A proto jsou vesmírné střely číslem 9 na našem seznamu soudných dnů. Další hrozba na našem seznamu je dvakrát pravděpodobnější. Když se probudí nitro Země, je lepší se od něho držet dál. Vulkanické erupce jsou nejextrémnější událostí, která se dnes na Zemi může stát. Největší sopky jsou tak mohutné, že si lidé ani neuvědomují, že na nich stojí. Mnozí návštěvníci si neuvědomují, že jeli na dovolenou na jednu z největších aktivních sopek na světě. Když se probudí největší vulkány na Zemi, je ohrožena každá forma života na planetě. Výbuch supersopky je typem katastrofy, který již v minulosti lidstvo málem vyhubil. Výbuch supersopky. Lidé, kteří žili před 75 tisíci lety, nevedli lehký život. Začala jedna z opakujících se dob ledových. Teplota klesala a mělo být ještě hůř. Na druhé straně světa, na ostrově Sumatra, došlo k obrovskému sopečnému výbuchu. Sopka Toba vychrlila několik tisíc čtverečních kilometrů lávy a do atmosféry uvolnila sirnaté plyny. Naši předci ve východní Africe viděli, jak obloha potemněla. Slunce bylo mnohem temnější. Obloha byla téměř zatažená.
I na rovníku klesla teplota na nulu. Vědci věří, že sopečná zima způsobená výbuchem Toby trvala více než 5 let a že to pro lidstvo byla téměř dokonalá katastrofa. Z moderních genetických studií víme, že se lidská populace před 75 tisíci lety zmenšila. Ve stejné době došlo k výbuchu Toby. Lidská populace se zmenšila na několik tisíc jedinců. Popisuje se to jako nejkritičtější hodina lidstva. Tehdy lidstvo balancovalo na pokraji vyhynutí. Podle teorie Tobské katastrofy byla za možné vyhynutí lidského druhu zodpovědná ohromná supersopka. A tak velké výbuchy nejsou jen věcí minulosti. U sopek a hlavně u supersopek není otázkou, zda ještě někdy vybuchnou, ale kdy k tomu výbuchu dojde. Hlavní kandidát pro další obrovský sopečný výbuch je zároveň jednou z nejvyhledávanějších turistických oblastí na světě. Yellowstonský národní park ročně navštíví 3 miliony turistů, obdivují krajinu a divoká zvířata. Mnozí z nich si ale neuvědomují, že stojí na poklici jedné z největších aktivních sopek na světě. Většina lidí si sopky představuje jako něco, co vybuchuje nahoru a z čeho se do stran vylévá láva. Většinou pak vzniká prudká, kuželovitá hora. Kaldera vznikne v případě, že je vyvrženo tolik materiálu, tisíce kubických kilometrů, že se celá oblast propadne a vznikne velké údolí. Yellowstonská kaldera je obrovská. Je 40 kilometrů široká a 80 kilometrů dlouhá. A 2 kilometry hluboko je gigantická magmatická komora, která se tlačí vzhůru jako obrovský tlakový hrnec, jenž někdy v budoucnosti vybuchne. Dojde v Yellowstonu někdy k výbuchu? Určitě. O tom není žádných pochyb. Dochází tu k zemětřesením? Ano. Deformuje se půda? Ano. Proč to nenaznačuje blížící se výbuch? Protože se to děje v mnoha různých oblastech. Nespůsobuje to pohyb roztavené lávy na jednom místě. Yellowstonská supersopka se v minulosti budila s děsivou pravidelností. Má poměrně pravidelný cyklus supererupcí. Vybuchuje zhruba každých 600 tisíc let. K poslednímu výbuchu došlo před více než 600 tisíci lety, takže má svým způsobem již trochu zpoždění. Až Yellowstone vybuchne, objeví se v zemi trhliny, ze kterých bude vytékat láva. Nejdřív na jednom místě a pak na několika. Nakonec vznikne kruh trhlin a celé víko se zhroutí a magmatická komora vybuchne. Při výbuchu sopky vznikne obrovský mrak šedého plynu. Říká se mu pyroklastický proud a skládá se z přehřáté vodní páry. Šíří se všemi směry rychlostí několika set kilometrů za hodinu. Nic v jeho cestě nemůže přežít. Toto je Bozeman, nejrychleji rostoucí město v Montaně. Je to přirozený start pro návštěvu Yellowstonu. Je 100 kilometrů daleko, ale i tak ho pyroklastický proud srovná se zemí. Menší částice tohoto mraku zkázy se dostanou do výšky 25 tisíc metrů a rozšíří se po celé atmosféře.
Hlavním následkem výbuchu supersopky pro společnost by byla změna klimatu. V nejhorším případě by mohlo přijít 5 až 6 let, kdyby se významně zkrátilo období pro pěstování plodin, nebo kdyby to bylo úplně nemožné. V této chvíli nemáme zásoby potřebné pro přežití takové situace. Blížící se asteroid se dá odklonit. A diplomacie může zabránit totální jaderné válce, ale supersopku nic nezastaví. Pravděpodobnost, že nějaká supersopka vybuchne za našeho života, je malá, jen asi žádná celá 1 či 2%, a snad nás přežije dost, abychom mohli civilizaci obnovit. Historicky ale supersopky vybuchují 2x častěji, než dopadají velké asteroidy či komety. Riziko výbuchu sopky je proto vyšší než náraz vesmírných těles, a proto je na našem seznamu na 8. místě. Další věc na našem seznamu patří do kategorie neznámých hrozeb. Byl zaznamenán těsně po půlnoci jedné srpnové noci roku 1977. Kvůli tomuto signálu se přístroje rádiového teleskopu na Ohajské státní univerzitě zbláznili. Signál pocházel z místa na obloze východně od souhvězdí Střelce a 220 světelných let daleko. Signál byl tak jasný, že k němu operátor připsal slavnou poznámku wow. Wow signál byl tak zajímavý, protože jeho tvar, to, jak se signál zesiloval a zeslaboval, dokonale kopíroval tvar, který byste očekávali, kdyby pocházel z určitého bodu na obloze a pohyboval se spolu s hvězdami. Nepřátelští mimozemšťané. Při hledání mimozemského inteligentního života je signál wow jediným signálem, který nedokážeme vysvětlit jako přirozený vesmírný jev ani jako výsledek lidské činnosti. Nevíme, co ten wow signál byl. Už nebyl nikdy znovu zaznamenán. Mohli by tam být vyspělé bytosti znázorňované v knihách a ve filmech? Někdy přicházejí v míru, ale většinou jsou jejich plány mnohem hrozivější. Jdeme na to. Tohle je naše první dnešní expozice. Už fotíme. Nikdo neví, jestli na jiných planetách existuje život, ale vzhledem k pokrokům v astronomii je pravděpodobně jen otázkou času, než se dozvíme odpověď. Žijeme ve výjimečné době. Konečně můžeme poprvé v historii najít další zemi podobné planety, obíhající jiné hvězdy. Některé z nich by mohly být i obyvatelné, vhodné pro život, jak ho známe. Od prvního objevu učiněného v roce 1995 našli lovci planet na obou březích Atlantiku asi 500 takzvaných exoplanet, planet, které obíhají kolem jiných hvězd. Od objevu první exoplanety před 15 lety, kdy jsme opravdu dokázali jen odhalit planetu, jsme se dostali mnohem dál. Už dokážeme určit, jaká je na té planetě teplota, jak je veliká, jakou má gravitaci, jestli je kamenitá nebo plynná a jestli by se na ní dalo přistát. Děláme obrovské pokroky. Je to skoro jako ve sci-fi, ale není to sci-fi. Je to skutečnost. Toto je první objevená hvězda, která má planety, jenž by mohly být obyvatelné. Gliese je solární systém jen 20 světelných let daleko. Jako naše sluneční soustava obsahuje několik planet. Planeta 581 G a její vzdálenější sousedka 581 D by mohly být obyvatelné.
Když byly zemipodobné planety nalezeny tak blízko a po tak krátkém hledání, došli vědci k závěru, že počet takových zemipodobných planet by mohl být obrovský. V galaxii je tolik hvězd. Jsou to stovky miliard hvězd. Musím proto předpokládat, že existují miliony planet, na nichž existuje život. Ale zda se galaxie hemží inteligentním životem, to je úplně jiná otázka. Vidíte tady tu velmi jasnou čáru. To je signál a takové věci hledáme. V SETI, projektu hledání mimozemské inteligence, lidé věří, že je jen otázkou času, než s někým navážeme kontakt. Nezapomínejte, že je tam obrovské množství světů. Možná jen 1% z nich je zajímavé, možná jen 0,1% z nich. Když jich ale máte mnoho milionů, tak na tom vlastně nezáleží. Lidé se snaží zaslechnout mimozemské signály už téměř 50 let. Zatím jsme ale nezaznamenali nic slibnějšího než wow signál. To se ale změní. Myslím si, že se to změní. Tyto antény dokážou hledat mnohem rychleji. Pokud poběží, budeme moct za další 2 tucty let prohledat milion hvězdných soustav. Myslím, že s touto anténou dokážeme mimozemšťany najít do 25 let. Ale co kdyby byli mimozemšťané nebezpeční? Poslouchání signálu, jako to dělá SETI, nikomu nevadí. Ale to, co dělá tento muž, vyvolalo pochybnosti. Alexandr Zajcev je ruský radioastronom. Nikdo nevyslal do vesmíru více signálů než on. Svůj poslední vzkaz vyslal v roce 2008 do hvězdné soustavy Gliese. Je to, jako bychom stavěli most mezi námi a druhou civilizací na opačném konci. My jsme svou část práce odvedli. Teď je to na nich. Dokážou ten signál interpretovat a pochopí ho? Pokud jsou v systému Gliese nějaké bytosti, které dokážou jeho vzkaz přijmout, až na jaře roku 2028 dorazí, pak se o nás dozví docela hodně. Vzkaz obsahuje seznam přírodních zdrojů Země, například minerálů a kovů. Mapa ukazuje postavení kontinentů a přiložený je i průvodce genetickou stavbou člověka. Organizují se ohledně toho konference. Bereme je vážně, protože je to velmi emociální téma. Je emociální, protože to někteří lidé považují za nebezpečné a domnívají se, že by to nikdo neměl dělat. Někteří namítají, že do vesmíru sice vysíláme televizní signály a tak podobně, ale to jsou velmi slabé signály. Měli bychom se vyhnout úmyslnému vysílání mnohem silnějších signálů směrem k určitým slunečním systémům. Alexandr Zajcev nad kritikou jen krčí rameny. Nemyslím si, že cokoliv z toho, co jsem vyslal, by mohlo být nebezpečné. Poslal jsem digitální vysílání, které mluví o věcech, které jsou všeobecně známé po celém vesmíru a které by je mohly zajímat. Naše civilizace je možná jediná v naší části vesmíru. Pak bychom mohli mimozemšťany vyškrtnout z našeho seznamu hrozeb. Pokud se však inteligentní bytosti běžně vyskytují, mohlo by být násilí a agresivita typické pro mimozemšťany stejně jako je pro nás. A to bychom mohli mít potíže. Když se podíváte na historii lidstva, zjistíte, že kdykoliv se setkala technicky vyspělejší společnost s méně vyspělou, pro tu méně vyspělou to nedopadlo nejlépe. Kdyby se nás mimozemšťané chtěli zbavit, s nejvyšší pravděpodobností by toho byli schopni. Pravděpodobnost, že jsou jen o 50, 100 nebo 500 let před námi, je statisticky velmi malá. Je pravděpodobnější, že jsou o tisíce, pokud ne o miliony let, vyspělejší než my. Při pohledu z vesmíru na Zem v noci by bylo jasné, kam mají zaútočit, aby maximalizovali účinky útoku.
Protože bychom s nejvyšší pravděpodobností nepřežili setkání s agresivními mimozemšťany, je tato hrozba na 7. místě našeho seznamu soudných dnů. Další položku v našem seznamu velmi dobře známe. V mnoha ohledech jsou toto nejúspěšnější tvorové na Zemi. Bakterie, paraziti a viry. Každé zvíře či rostlina má své vlastní virové kmeny. Hostitelské zvíře se svými vnitřními společníky často dokáže v klidu žít, ale ne vždy. Mezi globálními přírodními riziky jsou pandemie na samotném vrcholu nebo jen kousek pod ním. Zabíjeli nás ve velkém v minulosti a udělají to znovu. S globálním cestováním by se další pandemie mohla velmi rychle rozšířit do všech částí světa. Skutečnost, že jsme dříve tyto nemoci přežili, nám nemůže dát 100% záruku, že k pandemiím znovu nedojde a že nezabijí všechny lidi na světě. Číslo 6. Přírodní pandemie. Píše se rok 1918 a lidé po celém světě oslavují konec první světové války, stejně jako tady na Market Street v San Francisku. Čtyřletá válka konečně skončila. Ale s koncem války se objevil skutečný nepřítel. A je mnohem nebezpečnější než dělostřelecké střely či jedovaté plyny. Když se ale na oslavu podíváme zblízka, všimneme si, že lidé nosí masky. Jako divoký oheň se rozšířila pandemie španělské chřipky. Nakazila se téměř polovina světové populace a zemřelo zhruba 80 milionů lidí. Když se podíváte na kterýkoliv hřbitov v Británii, najdete mrtvé z roku 1918. Celkový počet obětí pandemie španělské chřipky na celém světě mnohonásobně převýšil počet obětí první světové války. Stále není úplně jasné, proč byla pandemie chřipky v roce 1918 tak zničující. Je to svým způsobem největší nevyřešená záhada 20. století. Jak mohlo náhle umřít 80 milionů lidí? John Oxford věří, že téměř 100 let starý virus nás může naučit, jak se máme vypořádat s budoucími pandemiemi. Toto je mladý člověk, který zemřel v Praze v roce 1918 na španělskou chřipku. Toto je kousek jeho plic. Pokud dokážeme identifikovat gen, nebo dva či tři geny, které přímo korelují s nakažlivostí viru z roku 1918, mohli bychom tu informaci použít pro současnou situaci. Dnes, téměř o 100 let později, existují virové kmeny, jako je ptačí či prasečí chřipka. Na první pohled nevypadají tak nebezpečně, ale Oxford vyzývá k opatrnosti. Ano, ptačí chřipka ještě mnoho lidí nezabila, ale stále se vyvíjí a může se zdokonalit natolik, že přeskočí z jihovýchodní Asie a začne se šířit. V tom obrovském táboře v Etaple vlastně také nezemřelo mnoho lidí. Měli jen 200 mrtvých. Ale do 2 let se ten virus neuvěřitelně rozšířil a zdokonalil. A nakonec zabil 80 milionů lidí. V tom je ta hrozba. Viry vstupují do našich buněk a množí se pomocí buněčných zdrojů. Nejhorší jsou takzvané RNA viry. Ty nemají kontrolní funkci a to vede k vysokému množství mutací. Většina mutací není životaschopná, ale některé jsou a ty se poté šíří. Je to přesně podle Darwina. Je to situace, ve které přežívá jen ten nejsilnější. Tenhle vir vytváří tolik mutantů, aby měl jistotu, že se jeden z nich stane dalším vládcem ulice. Je to ten nejschopnější, který se poté může rozšířit. My
Nejhorší situace nastává, když RNA virus z jiného zvířete nakazí člověka. Mohou se zkombinovat různé virové kmeny a výsledkem jsou nové kmeny, s nimiž si náš imunitní systém vůbec nedovede poradit. Virus HIV se na lidi přenesl před stoletím z opic. SARS a Ebola pocházejí z netopírů. Vir, který přeskočí ze zvířat na člověka, se nazývá zoonóza. A lovci virů, jako je Nathan Wolf, stále objevují další. Ve vesnicích mají za domácí mazlíčky divoká zvířata. Některá z nich mohou pokousat děti nebo dospělé. Když lovíte a kucháte zvířata, můžete přijít do kontaktu s krví a všemi tělesnými tekutinami, které by mohly obsahovat tyto infekční choroby. Vědci v Královském institutu technologie ve Stockholmu mají k dispozici program simulující šíření virů. S jeho pomocí zjišťovali, jak by se společnost dokázala vypořádat s takovou pandemií, jakou byla španělská chřipka v roce 1918. A není to pěkný obrázek. Toto je scénář, ve kterém se člověk, který se nakazil v jihovýchodní Asii, vrací do Stockholmu na letiště Arlanda. Než letadlo přistane, nakazí se další 4 lidé, takže jich je celkem 5, včetně toho prvního. Infekce se pak poměrně rychle šíří po celé zemi. Virus se šíří v domácnostech a na pracovištích, ale hlavně tam, kde se lidé shromažďují ve velkých počtech. Je nemožné včas vyvinout a distribuovat vakcínu. Velký dopad se projeví až po několika měsících. Osmý týden je nakažených 100 000 lidí a devátý již 300 000. Pak se počet nakažených velmi rychle zvyšuje, dokud není celá populace buď nakažená, nebo mrtvá. Simulace poskytuje děsivý obrázek. Téměř 7 milionů Švédů se nakazí a téměř 500 000 lidí zemře. V globálním měřítku by se nakazilo 70% populace a zemřela by miliarda lidí. Mohly by se však objevit viry, které by mohly přivodit smrt ještě většího počtu lidí, nebo které by mohly dokonce ohrozit naši existenci? Příště by se mohlo objevit něco s nakažlivostí a smrtonosností eboly, ale přenosností běžné chřipky a inkubační dobou viru HIV. Kdyby se něco takového objevilo, mělo by to zřejmě velmi ošklivé následky. Ďábelský virus by se mohl rozšířit po celém světě jako trojský kůň, aniž bychom si toho vůbec všimli. Vyhubil by nás teprve později. Je to nepravděpodobný scénář, ale nemůžeme ho vyloučit. Nikdy byste neměli virus podceňovat. Žádný virus. Vůbec nikdy. Teoreticky neexistuje žádný důvod, proč by to příroda nemohla udělat. Možná je k tomu třeba nepravděpodobná kombinace evolučních událostí, ale jako existenční riziko mi to připadá asi stejně veliké, nebo možná i větší, než ostatní hrozby, které jsme zatím zvážili. Hrozba mikroorganismů je na 6. místě našeho seznamu. Za 6 milionů let jsme se vyvinuli z opic žijících na stromech v lidi. Naši cestu zatím lemovaly pohromy a smrt. Nebezpeční predátoři, opakující se sucha a doby ledové, zmenšili naši populaci, ale malý zbytek vždy dokázal přežít a přivedl nás tam, kde jsme teď.
Zvážíme-li, že jsme stovky tisíc let přežívali všechny přírodní hrozby, je nepravděpodobné, že by nás tyto hrozby vyhladily v následujícím století. Proto věřím, že pokud do 100 let vyhyneme, je mnohem pravděpodobnější, že si za to budeme moct sami. Mohli legendární draci opravdu vyplivovat oheň a vypouštět kouř? Střetávaly se primitivní malajské kmeny s přežívajícím druhem dinosaurů? Obývají neprostupné sumatranské pralesy gigantičtí ještěři s chobotem? Jaké obrovské zvíře zanechalo tak mohutnou stopu v amazonské džungli? Pátrejme po odpovědích na tyto vzrušující otazníky a pokusme se poodhalit skrytá tajemství naší planety. Říše živočichů není rozhodně popsána tak důkladně, jak se všeobecně soudí. Ozývají se dokonce hlasy, že neznámých zvířat je možná daleko více než těch, která věda již dokázala zařadit. A nemusí jít vždy jen o hmyz, anebo o nejmenší představitele daného druhu. I veliká, mnohdy až gigantická zvířata mohou úspěšně unikat pozornosti zoologů, pokud obývají lidem těžce přístupný terén, anebo pokud prostředí, v němž žijí, skýtá množství dokonalých úkrytů a snadnou obživu. Jak v roce 1986 spočetl kryptozoolog Bernard Heuvelmans, žije na naší planetě asi 140 druhů neznámých zvířat. O nich sice máme podrobné zprávy od cestovatelů a mnoho svědectví od místních obyvatel, ale pro jejich existenci stále chybějí rozhodující důkazy. Téměř v každém čínském chrámu nalezneme sochy a obrazy draků. Podle starých letopisů ale nebyla tato neobyčejná stvoření stělesněním bohů, ale spíše velmi neobvyklými a vzácně se vyskytujícími zvířaty. Jak jinak vysvětlit, že čínští ranhojiči doporučovali používat dračí krev, tuk, mozek a sliny jako medicínu? Kroniky dokonce hovoří o rodinách, které chovaly draky pro potřeby císařského dvora, aby je panovníci při zvláštních příležitostech mohli zapřahat do svých kočárů. A to jistě nebyla důstojná role pro vznešené božstvo. Draci, jak vyprávějí legendy, vypouštěli z nozder oblaka dýmu a s tlamy jim šlehaly plameny. Právě pro tuto neobvyklou vlastnost jsou považováni za ryze pohádková stvoření a věda se jimi odmítá zabývat. Zcela přehlédnuta přitom zůstala hromádka podezřelých skutečností. Některé druhy hmyzu a ryb bez problémů září do tmy studeným světlem, dovedou útočníka ochromit elektrickým výbojem a dokonce bohatě srší jiskrami. Pověstné zívání hrochů, kteří žijí v podobném prostředí a požívají shodnou potravu jako mnozí dinosauři, není ničím jiným než vypouštěním značného množství plynu vznikajícího při trávení. Srovnáme-li tato zdánlivě nesourodá fakta do jedné linie, zjistíme, že pod rouškou hrůzostrašného oheň vyplivujícího draka se možná skrýval druh ještěra, v jehož zažívacím traktu se rozkladem potravy vyvíjel lehce vznětlivý plyn.
Ten podobně jako u hrochů unikal z útrob zvířete hrtanem do tlamy, kde se hromadil jako v zásobníku, a při mohutném vydechnutí vycházel nozdrami v podobě oblaku dýmu anebo schořel plamenem při kontaktu s kyslíkem. Primitivní kmeny obývající pralesy Malajzie, Sumatry a sousedních ostrovů vyprávějí o jiných podivuhodných zvířatech. Na hladině odlehlých, lidmi jen zřídka obývaných jezer lze prý kromě nebezpečných a nesmírně žravých krokodýlů zahlédnout jakási monstra, jak spásají nánosy vodních trav. Nad vodou se tyčí jen dlouhá šíje ukončená malou hlavou, zatímco tělo zůstává ponořeno. Jeho délku není možné spolehlivě určit. Domorodci přiznávají, že nikdy neviděli zvíře celé a domnívají se, že ani nedokáže vylézt z vody. Jeho trup se prý totiž směrem dolů rozšiřuje. Pátrali jsme po dalších podrobnostech a objevili hned několik důkazů. Etnograf Stuart Wavell nahrával písně kmene Semelajů, žijících v okolí jezera Tasek Bera v Malajzii. Při práci na břehu zaslechl, jak se nad hladinou nese záhadný řev. Byl to ohlušující skřek, ostrý a pronikavý jako zvuk beraního rohu, hlas vydávaný slonem i štěkot mořského lva dohromady. Domorodci potvrdili, že právě takto se ozývá naga. A když jim Wavell později nakreslil obrázek dinosaura, byli překvapeni, jak cizinec dokázal přesně vystihnout podobu zvířete, které nikdy neviděl. Stopu nagy jsme nalezli také na indonéském ostrově Nias. Některé vesnice jsou zde vybudovány na troskách prastaré megalitické kultury. V dlouhých dlážděných chodnících jsou dnes zazděny i letité kamenné skulptury zobrazující život vesničanů. Mezi jednotlivými výjevy se zachovala i vyobrazení neznámého zvířete, které přesně odpovídá popisu nagy. Živočich se často nachází ve společnosti krokodýla, což zřejmě naznačuje, že jeho domovem je voda. Na Niasu ovšem nejsou tak rozsáhlé močály a jezera, aby v nich mohla žít populace velkých ještěrů. Předkové dnešních obyvatel ostrova museli tedy nagu pozorovat v blízkosti svých původních sídel a její uctívání přenesli i do nových domovů. Na Sumatře byl v 11. století zhotoven reliéf boha Višny, po jehož boku stojí dva mohutní dinosauři. Těla ještěrů jsou zobrazena poměrně přesně, ale dlouhý krk je ukončen téměř neznatelnou hlavou smotanou do klubíčka. Vysvětlení této nesrovnalosti nabízí jeden z posledních objevů. Podle něj měli sauropodní dinosauři své malé hlavy ukončeny krátkými choboty, jimiž si, podobně jako dnes sloni, pomáhali schrnovat listí a větve. Na jihu Peru, poblíž pověstné planiny Nazca, bylo nalezeno více než 14 000 andezitových kamenů pokrytých rytinami. Několik stovek z nich představuje dinosaury a jiná údajně dávno vyhynulá zvířata. Stáří této svérázné obrázkové encyklopedie je odhadováno na 8 až 10 tisíc let. Odkud tehdy čerpali její autoři své informace? Kresby se totiž vyznačují neobyčejnou přesností. Toto je dnešní vědecky podložená rekonstrukce podoby triceratopse. Tento rohatý bíložravec žil ve svrchní křídě a zmizel z povrchu naší planety před 65 miliony let. Přesto je na rytinách zobrazen naprosto věrně. Jak je to možné? Dokázali lidé již před 10 tisíci lety z náhodných nálezů kostí vydedukovat podobu těchto zvířat? A nebo se s nimi setkávali tváří v tvář? Neuvěřitelnou domněnku o možném přežití dinosaurů až do historických dob podporují i rytiny, na nichž se objevují lidé a ještěři dohromady. Kamenná knihovna v Peru není ale jedinou překvapivou stopou v našem pátrání. Na mnoha místech světa byla objevena další vyobrazení neznámých zvířat. Nepřipomínají dlouhokrcí tvorové z této kamenné stely vystavené v Louvru nám dobře známé sauropodní dinosaury? A jaké tajemné zvíře bylo předlohou Siruše, nalezeného na bráně bohyně Ištar v Babylonu? Proč indiáni z Ekvádoru zdobí své tkaniny obrázkem pravěkých ještěrů, s nimiž se prý setkávali v džunglích?
Řadu vzrušujících otázek rozšířily i nálezy z dob starého Egypta. Když v polovině 5. století před naším letopočtem přicestoval do země na Nilu proslulý historik a badatel Herodot, mohl si na několika místech prohlédnout kosterní zbytky neznámého tvora. Egypťané mu podrobně popsali jeho vzhled, který podle našich dnešních výzkumů odpovídá podobě ptakoještěra jménem Ramphorhynchus. Vědci, kteří se jinak Herodotovým dílem s chutí ohánějí na každém kroku a považují jej za naprosto seriózní zdroj informací, ponechávají tuto zprávu bez povšimnutí. Ale v Egyptském muzeu v Káhiře si lze prohlédnout sbírku papyrů zobrazujících Egypťany ve společenství okřídlených ještěrů. Je to pouze náhoda? Už od dob Marca Pola kolovala po Evropě pověst, že na jižní polokouli žijí ptáci vysocí více než 3 metry. Přírodovědec Alfred Grandidier jako první vykopal na Madagaskaru kompletní kostru jednoho z těchto obrů. Pták dostal jméno Eopyornis a vědci usoudili, že vyhynul před 200 lety. Jenže Mahafáliové jej prý lovili ještě v první polovině tohoto století. Je to vůbec možné? Mohli někteří svědkové pravěku skutečně přežít až do dnešních časů? Kryptozoologové tvrdí, že ano. V roce 1923 přinesli téměř současně do Evropy anglický cestovatel Melam a francouzský cestovatel Marquis de Châtelet zprávu o podivném létajícím tvoru, který má údajně existovat v oblasti hranic mezi Angolou, tehdejší severní Rodezií a tehdejším Kongem, dnešním Zairem, v bažinaté oblasti nazývané místními domorodci Jundu. Tento létající tvor podle popisu domorodců měl mít v rozpětí přes 2 metry, měl mít velkou, výraznou hlavu s tlamou plnou ostrých zubů a jeho hlava měla připomínat bezmasou lebku s vpadlými očními důlky. Jeho barva měla být rudá jako krev, měl mít velká kožnatá křídla a dlouhý ještěrčí ocas. Domorodci jej nazývali Kongamato, přízrak smrti, a obávali se jeho nesmírné útočnosti. Později zprávu o tomto záhadném létajícím netvoru potvrdili i další cestovatelé a v květnu roku 1978 byl dokonce zaznamenán útok těchto ďábelských saní na oddíl katanžských povstalců. Bylo nutné si položit otázku, co je to za zvíře. Prezident Mezinárodní kryptozoologické společnosti Bernard Evelman se domnívá, že by mohlo jít buď o nějakého neznámého atypického obrovského netopíra nebo kaloně. Faktem je, že tedy v té oblasti žije jeden z velmi zajímavých a takových zvláštních kaloňů, kaloň kladivohlavý s obrovskou hlavou, který také vydává velice hlučné nebo daleko slyšitelné skřeky. Další možnost, kterou jsme uvažovali, když jsme v pralesích a v bažinách Jundu byli, bylo, zda se nejedná, nebo zda by se nemohlo jednat třeba o velkého zoborožce. Tam v těch místech žije velký, přes metr dlouhý zoborožec, hrubozobý, který je navíc zajímavý tím, že má jednak barva jeho zobáku je tak špinavě žlutá, což by, řekněme, mohlo vzdáleně připomínat barvu lebky. A navíc kolem oka má takový černou kruhovou skvrnu, takže z dálky pozorováno skutečně to může vypadat jako vpadlý oční důlek na bezmasé lebce. Ale přesto i zde další znaky rozhodně neodpovídají a domorodci tohoto ptáka znají velice dobře. Ale faktem je, že skutečně začátkem doby jurské existoval ptakoještěr, který popisu Kongamata odpovídá téměř úplně přesně. A byl to druh Dimorphodon macronix, který žil jak v anglické spodní juře, tak v poslední době bylo prokázáno, že žil i v Africe. Jak je dokázáno a jak prokázaly poslední paleontologické studie Roberta Beckera, byl Dimorphodon macronix mimořádně útočným zvířetem, což odpovídá také tomu, jak domorodci Kongamata popisují.
Je Kongamato skutečně potomkem údajně vyhynulého prehistorického ptakoještěra anebo nějakým jiným dosud neznámým zvířetem? Tuto záhadu se nám zatím nepodařilo rozluštit. Stejně jako náš další, i když mnohem méně děsivější případ. Vypravili jsme se za ním na Srí Lanku. Příroda tohoto rajského ostrova uchvacuje svou krásou. A zdálo by se, že nás již ničím nemůže překvapit. A přesto. Mahuti ze sloních rezervací a další lidé pracující v otevřené přírodě popisují hrůzné skřeky připomínající křik mučeného dítěte. Vydává prý je ďábelský pták. Nevíme, zda je to pouhý mýtus a pověra, anebo zda v hustých pralesích Srí Lanky se skutečně ukrývá tvor, jehož pronikavý hlas vyvolává úzkost a nahání strach. Existují jen velmi ojedinělé a strohé popisy, z nichž se dá usoudit, že ďábelský pták by mohl být některým z druhů sov, anebo vírem velkým. Četné zprávy o hrůzu nahánějících netvorech z říše zvířat přicházejí i z rozlehlých oblastí Jižní Ameriky. V deštných pralesích tohoto kontinentu se prý dodnes ukrývají nesmírně draví ještěři. Domorodci o jejich existenci vědí již od dávnověku. Vyprávějí o nich ve svých legendách a čas od času přidávají nová svědectví. Na počátku 90. let byla na jednom z přítoků Amazonky spatřena smečka poměrně malých, ale nemilosrdně útočících bestií, připomínajících ještěrky na dvou nohách. V neprostupných džunglích na hranicích Kolumbie a Ekvádoru pozorovali Indiáni podivnou šavlozubou šelmu velikosti jaguára. Předpokládá se, že mohlo jít o menší druh dávno vyhynulého rodu Smilodon, anebo o dravého vačnatce rodu Tylocosminus, který ovšem obýval Jižní Ameriku před 5 miliony let. A tak si znovu musíme položit otázku. Mohly tyto nestvůry z temnot dávnověku přežít až do dnešní doby? Závěry vědců tomu rozhodně odporují. Ale na naší planetě stále ještě existují místa, kam lidé přijdou jen zřídka. A kde by dodnes mohla žít neznámá zvířata. V červenci roku 1997 postihly Českou republiku katastrofální záplavy. Povodňový příval udeřil nečekaně rychle a s neobvyklou silou. Obrovské majetky byly zničeny a mnoha obyvatelům hrozila smrt. V desítkách prokázaných případů se o záchranu lidských životů zasloužili psi, kteří se snažili vypudit své pány z ohrožených míst, a to mnohdy daleko dříve, než se voda začala valit z úbočí. Před povodní jsem odpočíval na otovaně, a pejsek jako vždycky ležel vedle mě. A trošku jsem si zdřímnul a za nevím za jakou dobu pejsek mě chytil za ruku a táhl mě. Mně to bylo silně divný, co se to děje. Poněvadž se to u něho nikdy neprojevilo. Ta agresivita. Že? A pak jsem teprve pochopil, že ten pejsek, že to se mnou myslel dobře, že mě varoval před tím nebezpečím, poněvadž přišla ta povodeň a že mě chtěl prostě potáhnout. Emil Vacek svého jezevčíka neuposlechl. Ze zatopeného domu jej na poslední chvíli museli zachraňovat vojáci. Naučit se dešifrovat varovné signály zvířat není totiž jednoduché ani pro odborníky. Ludvík Kunz z ostravské zoo po 13 let studoval chování polokrotkého rysa. Pro svůj přátelský vztah k lidem byla šelma vybrána k účinkování v dokumentárním filmu. A právě při natáčení ve volné přírodě se projevily její úžasné schopnosti předvídat počasí. Vybírali jsme místa vhodná pro natáčení.
Lovecké chaty třeba pod tím Sivým vrchem nebo pod Selatínským vrchem jsou těch 1500 metrů vysoko, ale je to oblast, kde padají laviny. A byly dny, kdy on nechtěl opustit tu ubikaci, jinak chodil velice rád ven. Takže on nám ukazoval, nebo dával nám celé jasně najevo, že ten den přijde bouřka už, jako až to byla naprosto modrá obloha v Západních Tatrách. Vůbec jsme netušili, že za hodinu a půl, když se dostaneme do oblasti, kde ho chtěli kameramani, kde jsou vodopády, že se strhne strašná bouře. A on nám to dával všemi způsoby najevo. Byly to přesně ty dny, kdy on už dopředu viděl, dokázal odhadnout, jako to dokážou odhadnout psi a zvířata v přírodě, jako, která mají vynikající smysly, že to je právě to období, kdy by jsme se mohli vystavit nebezpečí, že zůstaneme v lavině. Podrobit se neomylné předvídavosti zvířete se vyplatilo. Jednoho dne rys zarputile odmítal sestoupit do úzkého údolí a zabránil tak skupině filmařů vkročit na místa, kam se v zápětí zřítila lavina. František Šidelko patří k nejúspěšnějším drezérům světa pracujícím ve službách desáté můzy. Celkem připravil okolo 1000 zvířat, která se objevila ve více než 120 filmech. K jeho nejznámějším hrdinům patří pes Civil a především statečný Šarik ze seriálu Čtyři v tanku a pes. Obrovská doga Lož, která si zahrála proslulou Sábu ve filmu Pouští a pralesem, projevila notnou dávku instinktu a svému drezérovi zachránila život. Já nezapomne nikdy. Nikdy nezapomenu na práci na Sahaře v Sudánu, kde jsme natáčeli ve velmi těžkých podmínkách, uprostřed různých druhů divokých zvířat, mezi škorpiony a malými prudce jedovatými zmijemi, které se za dne vymršťovaly jako blesk z písku do vzduchu a hned se zase zavrtávaly zpátky. Pracovat v takových podmínkách skutečně nebylo lehké a bezpečné. Na místo natáčení jsme přijížděli terénními vozy, které byly schopny překonat obrovské saharské duny, a pak jsme ještě museli ujít 2 až 3 kilometry pěšky. Jednou pes, který šel vedle mne, náhle poděšeně odskočil stranou. Nechápal jsem, co se děje. Zavolal jsem Lošu k noze, protože skutečné jméno psa, který představoval Sábu, bylo Lož. On se ale jen tak díval, co vlastně chci. Zopakoval jsem výzvu Lošu k noze, pes se nehnul z místa. Říkám si, pro smilování boží, co se děje? No a udělal jsem pouze malý krok a tam, kam jsem položil nohu, byl takový malý kámen a u něj ležel pěkně vzrostlý škorpion a ihned po mně vyrazil. Já jsem vystrašeně uskočil a tehdy jsem si znovu uvědomil, jak zvířata dovedou spolehlivě varovat člověka. Když jsem volal Lošu k noze, on jakoby se mě ptal, člověče, co pak si tak hloupý, vždyť tam, kam mě voláš, je smrt. No vidíte, co vše se lze naučit od zvířat, když je budeme dobře pozorovat. Nejen čistokrevní psi, ale i ti nejobyčejnější vesničtí voříšci dovedou spolehlivě varovat lidi. Jen se musíme umět dívat a rozumět jejich reakcím. Kdybychom dokázali vždy rozpoznat, co nám chce zvíře sdělit, tak bychom unikli mnohému nebezpečí, které na nás číhá. Jak tě může jistit? V roce 1963 se ve Skopji na území bývalé Jugoslávie stala neuvěřitelná věc. V noci z 25. na 26. července vypukla v tamní zoologické zahradě panika. Jak později vypověděl jeden z nočních hlídačů, Borče Trojamovsky, krátce po půlnoci začala být zvířata neobvykle vzrušená. Šelmy teskně vily, anebo se za ohlušujícího řevu pokoušeli dostat ven ze svých klecí a i jindy tak hravé opice zachvátila podivná křeč. Pak jako napovel, zvířata náhle stichla a schoulila se do klubíčka. Podivný klid netrval dlouho. V 5 hodin a 6 minut udeřila na Skopji první vlna mocných otřesů země, které toto půvabné město téměř celé zničily. Zatímco nic netušící lidi zastihla smrt ve spánku, zvířata vycítila blížící se katastrofu a již několik hodin před prvním otřesem se snažila uniknout z ohrožené oblasti.
Událost zaznamenaná v Skopjské zoo není jediným důkazem ojedinělé schopnosti zvířat předvídat zemětřesení. Hadi vylézající uprostřed zimy ze svých děr, krysy opouštějící náhle sklepení domů, kočky a psy prchající na otevřená prostranství jsou pro obyvatele seismicky neklidných oblastí neklamným znamením blížících se otřesů země. Japonští rybáři si povšimli, že hlubinné ryby začínají vyplouvat k hladině vždy den či dva před zemětřesením. Ichtyolog Yasua Suehira na základě podobných pozorování úspěšně předpověděl podmořské otřesy poblíž ostrova Niishima. Rozbor neobvyklých úlovků ryze hlubinných ryb odhalil kořeny staré japonské báje, podle níž je prý příčinou zemětřesení obrovská sluncovitá ryba Namaju, která svými vousy lechtá dno. Jistý druh zvláštní vousaté ryby, žijící jen ve velkých hloubkách, se totiž před zemětřesením ukrývá v mělčinách v těsné blízkosti břehu a je pro obyvatele pobřežních vesnic spolehlivým varovným signálem. Naprosto nejspolehlivějším prognostikem nadcházejících otřesů země je amurský sumec Paracilurus azotus. Jeho rostoucí nepokoj odhalí nebezpečí již 20 hodin předem. Stovky seismických stanic hlídající neklidné hlubiny země po celém světě zatím na takový výkon nestačí. Dosud se žádné z nich nepodařilo přesně určit, kdy a kde k zemětřesení dojde. Šanci by proto měly dostat i živé seismografy. Jeden z nejoriginálnějších dlouhodobých výzkumů je prováděn v osadě Ořelec na západě Polska. V malé soukromé laboratoři zde rolník Jan Labovsky již déle než 20 let zkoumá pavouky. Den co den, každé dvě hodiny mezi 6 ráno a 2 v noci, přichází zkontrolovat baňky s pozorovanými exempláři. Pavouci totiž patří k nejklidnějším tvorům na světě, dlouhé hodiny se ani nepohnou. A začnou-li být náhle velmi aktivní, nevěští to nic dobrého. Kdesi na světě se země chystá otřást v základech. Z každého předešlého dne vím, kde se pavouci nacházeli, jakou zaujímali v baňce polohu. Jestliže se jejich pozice změnila, tak si to poznamenám. Velkou roli přitom hrají tady tyto paměťové značky, které mi ulehčují pozorování. Jan Labovsky pečlivě zapisuje změny v reakcích pavouků, sestavuje týdenní a měsíční grafy jejich pohybů a srovnává je s údaji seismologů. Schoda je neuvěřitelně vysoká. Pavouci začínají nervózně pobíhat vždy několik málo dní před zemětřesením. Podle míry jejich vzrušení se dá soudit, jak bude nadcházející úder silný. 8 až 10 hodin před prvním otřesem jejich aktivita náhle slábne. Podle doložených záznamů zcela spolehlivě upozorňovali na zničující zkázu v Arménii, Iránu, na jihu Itálie i v jiných zemích. A tady máme graf, jak se pavouci chovali před zemětřesením v Americe, v Kalifornii. Aktivita se zpočátku pohybovala mezi 0 a 5 stupni. Náhle se prudce zvýšila a následovala vlna otřesů. Tady je zemětřesení v Číně, po něm nastal pokles aktivity a v zápětí přišly nové vzruchy před úderem v Kalifornii. Zde je záznam o silném podmořském zemětřesení v Nové Guineji. Ještě před jeho vypuknutím u mne natáčel televizní štáb RTL. Nikdo neměl tušení, co se chystá, a já jsem už upozorňoval, že pavouci projevují velký nepokoj. Prokazatelně o několik dnů dříve byli silně vzrušeni. Myslím, že je nutné hledat cestu, jak tyto varovné signály využít. Jestliže pavouci vědí o zemětřesení s předstihem, musíme se ptát, odkud mají tuto informaci. Možná se nachází kdesi v seismickém obrazu dané oblasti, ale my nevíme, jak ji získat. Bude tedy zapotřebí provést další bádání a analýzy. Hádanku, jakým způsobem zvířata získávají informace o nadcházejícím nebezpečí, se pokoušeli rozluštit již staří Číňané.
Jedna z teorií předpokládá, že pavouci prostřednictvím delikátně jemných nití svých pavučin snímají i ty nejmenší záchvěvy zemské kůry a spolehlivě tak vycítí rostoucí napětí. Podle další hypotézy se před zemětřesením ozývají zvuky, které lidské ucho neslyší. Četné druhy zvířat mají ale mnohem větší sluchový rozsah než člověk a zaznamenávají i zvuky o velmi vysokých nebo nízkých kmitočtech. Ryby zase jsou citlivé i na malé změny zemského magnetického pole před nadcházejícími otřesy. Proč nás ale zvířata dokáží varovat i před zdánlivě zcela nepostižitelnými katastrofami? Zůstává nadále tajemstvím. V některých jezerech údajně žijí obludná zvířata. Domorodci o nich vyprávějí neuvěřitelné zkazky. Hrozivá hlava se prý náhle vynoří nad hladinu a pohltí nic netušící oběť. Jindy obrovské tělo nestvůry vyvolá vlny a převrátí loďky rybářů. Jsou to jen pouhé legendy, nebo se v temných vodních hlubinách skutečně skrývají záhadné příšery? Chiny představuje druhou největší přírodní vodní plochu v Malajsii. Je to komplex 12 jezer spojených řekou a četnými kanály. Člověk zde brzy získá pocit, že se jakýmsi zázrakem přenesl zpět do pravěku. Z bažin a pobřežních mělkých vod vyrůstají pahýly uhnilých kmenů a vysoké stvoly rákosu. Vzduch víří obří hmyz. Podél zatopených křovin plavou velké goany. Civilizací dosud nedotčená krajina je královstvím zvířat. V příšeří husté džungle se skrývají medvědi, tapíři, jeleni a tygři. Košaté koruny vysokých stromů obývají siamangové a početné kolonie opic. Složitý labyrint přírodních kanálů, říček a četných zátočin vytváří dokonalé možnosti úkrytu i pro velké vodní živočichy. Zoologové zde objevili přes 80 druhů sladkovodních ryb. Některé z nich dosahují délky téměř 3 metrů. Příslušníci kmene Ďakun, kteří žijí na břehu jezera, tvrdí, že pod hladinou se skrývá ještě daleko mohutnější zvíře. Ohromný ještěr s hadím tělem Naga serigumum. Proto ještě dříve, než rybáři vyjedou na jezero, šaman provádí magický rituál. Zpěvem a zaříkáváním zahání zlé duchy Hantu a prosí o ochranu před tímto nebezpečným králem vodní říše. Zvláště za soumraku a v noci lze prý na hladině zahlédnout protáhlý hnědozelený trup draka a někdy i jeho hrozivě vztyčenou zubatou tlamu. Rak Idiris žije na jezeře Chiny přes 40 let.
O tajemném zvířeti slýchával od dětství. Na vlastní oči ho spatřil v roce 1999. Plul jsem s nákladem do Melaje, když jsem zahlédl, jak cosi dlouhého zvolna krouží okolo člunu. Obsalo to veliký oblouk a zmizelo tamhle u toho břehu, přesně tam. Neviděl jsem nic, jen kola na hladině. Chvíli byl klid. Pak se o pár desítek metrů dále vynořila hlava podivného zvířete. V zubaté tlamě kmital jazyk. Dlouhý krk se na okamžik tyčel více než metr nad hladinou. Potom zvíře rychle odplulo. Tělo přitom stáčelo do hrbů. Voda vždy vysoko vyšplíchla, když se trup do ní vlnovitě nořil. Záhadou jezera Činy se zabýval deník The Straits Times, který otiskl výpovědi čtyř dalších svědků. Jeden z nich draka namaloval. Obraz prý věrně vystihuje podobu zvířete. Okolo 10 metrů dlouhé šupinaté tělo má nahnědlou barvu. Hrdlo je zřetelně světlejší a jeho kůže vykazuje jinou strukturu. Protáhlé hlavě vévodí výrazné, temně zbarvené oči. Hadovitý trup nemá žádné končetiny či ploutve, nebo jsou tak krátké, že se nedají rozeznat. Množství zaznamenaných pozorování naznačuje, že vodní drak není bájným stvořením z domorodých legend, ale naprosto konkrétním živočichem. Nedostatek informací ale nedovoluje spolehlivě určit druh. Jde o zcela neznámé, vědecky dosud nepopsané zvíře, nebo pouze o notně přerostlý exemplář některého z tradičních obyvatel zdejšího pralesa. Právě v Malajsii žije jedno z nejtajemnějších zvířat naší planety, gavial sundský. Doktor Pavel Moucha ze zoologické zahrady v Dvoře Králové nad Labem se úspěšně zabývá chovem těchto vzácných živočichů. Gavial sundský, nebo taky správně i dneska česky, to místo má úzkohlavá, žije v Malajsii, na Sumatře, na Borneu, krokodýl, který může měřit až 4,5 metru, běžnější jsou ale velikosti do té 4 metrů, vyznačuje se těmi úzkými tělistmi, které mu slouží vlastně chytání ryb, což je jeho hlavní potrava, žije ve sladkých jezerech, poblíž řek, skrytě, v pobřežní vegetaci. Pramálo se to o nich ví, je to vlastně jeden z nejméně známých krokodýlů ze všech 22 druhů krokodýlů, které na světě známe. Je to řada tajemství kolem života v tom místo úzkohlavý. Může být neznámé zvíře z jezera Činy neobyčejně velkým gaviálem. Domorodci to vylučují. Gaviál se pyšní nádhernou, typicky krokodýlí kůží, zatímco vodní drak je šupinatý. Navíc jeho ploskou hlavu neukončují tak výrazně úzké čelisti, jaké má gaviál. Štíhlý, pohyblivý trup připomíná spíše hada než ještěra. Neskrývá se právě v tomto popisu možné řešení záhady. V pralesích na březích Činy žijí obrovské krajty mřížkované. Není některý zvlášť velký exemplář tohoto plaza zaměňován za nestvůru z jezera. Krajta mřížkovaná obývá mokřady poblíž velkých řek, veletoků. Živí se většími hlodavci, ptáky. A je to vlastně nejdelší had, protože její délka přesahuje až přes 9 metrů. Může vážit až 150 kg. Je výborný plavec, dokáže překonávat vlastně i ty široké, prudké řeky, takže v tom toku loví, že loví zvířata na mělčinách, takže často velice suté vody točí. Pro krajtu mřížkovanou je voda přirozeným živlem. Vydrží v ní celé hodiny a dovede přeplavat i několika kilometrovou vzdálenost. Svým vzhledem a způsobem života se krajta podobá nestvůře, kterou pozorují ďakunové.
Není tedy drak z jezera Činy ve skutečnosti velkou krajtou, která občas cestuje po hladině? Ďakunové tuto možnost popírají. Říkají, že vodní drak má kůži bez vzoru a také jeho hlava je daleko větší než hadí. Navíc má tlamu osazenou řadou ostrých zubů. Rozdíl je také ve způsobu pohybu. Zatímco krajta se na hladině hadovitě vlní, naga stáčí tělo do hrbu. Jedná se tedy zřejmě o zcela jiné zvíře. Otázkou zůstává, jaké. Podle jedné odvážné teorie jde o vzdáleného příbuzného pravěkých plesiosaurů. Tito druhohorní plazy disponovali zvláštní stavbou těla. Měli zavalitý trup, z nějž vyrůstaly masivní ploutve. Až 7 metrů dlouhý úzký krk se mohl hadovitě vlnit nebo dokonce i stočit. Poměrně malá tlama byla vyzbrojena špičatými zuby, které u některých druhů přečnívaly přes protilehlou čelist. Plesiosauři ovšem vymřeli už před 80 miliony let. Navíc žili v mořích a nikoli v jezerech. Mohli v odlehlých koutech naší planety přečkat dodnes a přizpůsobit se novým podmínkám. Sladkovodní plesiosaury konkrétně neznáme a těžko si představit adaptaci, velice rychlou adaptaci mořského prostředí na prostředí sladkovodní. Vyžaduje to velké fyziologické změny organismu a v podstatě by to mělo i dopad zřejmě na anatomii celého zvířete. Vědci připomínají i další důležitou okolnost. Aby nedocházelo k degenerativním změnám, musela by přežít větší skupina zvířat. A to je problém. Jezero Činy je sice obrovské a tak zarybněné, že skýtá dostatek potravy i pro početnou populaci velkých zvířat. Ale jeho největší hloubka jen málo kde přesahuje 5 metrů. Monstra s masivním plesiosauřím tělem by zde jen obtížně nacházela vhodný úkryt. Zvířata s úzkým hadím trupem by ale v takovém prostředí zdárně obstála. To přivedlo některé kryptozoology k domněnce, že je nutné pátrat po jiném druhu prehistorických vodních živočichů. Především po předchůdci dnešních veleryb a delfínů. Doktor Košťák i tuto verzi odmítá. V případě výskytu neznámého tvora připadá v úvahu ještě skupina kytovců, konkrétně tvor zvaný Basilosaurus. V moderní systematice se jmenuje spíš Zeuglodon. Tento kytovec byl dlouhý několik desítek metrů, měl poměrně štíhlé tělo, velkou lebku s řadou velice ostrých tvarovaných zubů a je to opět slepá vývojová linie velkých kytovců, která ještě během starších třetihor vymírá. Je nesmírně podivné, jak se popis monstra z jezera Činy shoduje s podobou neznámých vodních tvorů z jiných částí světa. Zde je portrét draka a toto zvíře spatřil malíř Harald Milgaard v roce 1935 na švédském jezeře Störsjö. Vzrušující zprávy o podobném neznámém zvířeti přicházejí také z povodí řeky Mahakam na Kalimantanu. Domorodci mu říkají pesut. Z temene jeho malé hlavy vyrůstají 2 mohutné laloky. Asi 9 metrů dlouhé tělo pokrývají zelené a žluté šupiny. V mnoha jihoasijských svatyních nalézáme sochy dalších záhadných tvorů. Dobře lze rozpoznat šupinatý trup, světlejší krk a jakousi hřívu obklopující hlavu s velkými zuby. Na území Blízkého východu byly vykopány 3000 let staré hraniční kameny Kuduru. Také na nich nacházíme obraz tajemného, hadovitého monstra. Jsou to vše pouhé náhody,
nebo výmluvná svědectví, v nich začínáme neodbytně tušit stín onoho neznámého zvířete. Sklonku 20. století se na několika místech střední Evropy objevily podivné světelné úkazy. Nízko nad zemí visela jasně svítící oblaka. Chodce v lesích děsily dlouhé pásy rudé mlhy a koruny stromů pokrývala perlivě žlutá záře. Neobyčejné reje tajemného světla pozorovaly desítky důvěryhodných svědků. Daleko Kutné Hory v malebné vesničce Bahno žije rodina Samkova. Jednoho letního večera klid jejich domu narušil velmi neobvyklý jev. Tak já jsem seděl asi tady v těch místech, díval jsem se na televizi, bylo to na večír 14. srpna 95, mohlo být nějak po asi 8 hodině. Venku bylo takový slabý přítmí a najednou pro mě přišla manželka a říká mi: Pepiku, pojď se podívat. Venku se děje něco strašlivě zvláštního. Otevřu tohle okno. Takhle, víte. A teďka to vidím. Tadyhle na tom smrčku tam, jak je tam dál. Tadyhle na tom. A křičím: Bože, pojďte sem hodem, tady se něco děje hroznýho. Tak jsme se dívali z okna. Byla tam zlatá záře na každém stromě. Jako kdybyste na vrchol stromu položili skleničku. To bylo celý zlatý a jakoby to perlilo, opaliskovalo jakoby. Ono to bylo, víte, takhle, jako když moždíš veliký, nasadíte zlatý na ty vršky. Přecházelo to takhle z jedné ty části těch borovic nebo těch smrčků na druhou. Bylo to krásně zlatý, pak když to přišlo takhle do prostředka toho lesa, tak najednou zbělel úplně jeden kmen jednoho stromu tam v prostředku. A co bylo zvláštní teda, že bylo absolutní bezvětří a ten strom se začal takhle kejvat z jedné strany na druhou. A ještě jedna zvláštnost, že ten strom vlastně až od země až nahoru byl jako průsvitný úplně bílou barvou. Bylo to něco krásného takového, když se dělá nějaká velká mlha bílá, tak ten strom takhle vypadal. Ano, jak říká manžel, ten jediný strom se hejbal ze strany a ty ostatní stromy stály a bylo naprosto ticho. Chvilku na to koukáme, tak 10 minut, 12. A najednou všecko se to takhle jako stáhlo a tamhle, jak vidíte ten, sám jak je ten kříž na tu trať, jo, tak tam taková hrozná široká záře šla pryč. A to bylo všecko. Helejte, tenhle ten prostřední mezi těma. Tady jak je a tadyhle ten prostřední. Po tajemné záři nezůstaly žádné viditelné stopy. Stromy neměly ulomené větvičky ani ožehnutá místa na kmenech. Co se tedy onoho večera objevilo nad těmito lesy? Byla to pouhá hra světla po západu slunce, neznámý atmosférický jev nebo odlesk nějakého umělého zdroje?
Helena Samková zdůrazňuje velmi neobvyklé vlastnosti pozorovaného úkazu. Bylo to jako když vezmete veliký moždíř ze zlata a nasadíte to takovej asi tak 2 metry, 2,5 metru, že ono se to neodhadne. Jako když to nasadíte na celou tu špičku, každej zvlášť, a dělalo to na mě dojem teda, že to je ze zlata, silného zlata, nebylo to nějaký průhledný. Tajemné světelné úkazy se opakovaně objevily i v Polsku. V neapolomickém pralese na terénu nazývaném Kozí hůrky pluly mezi stromy jasně planoucí obláčky. Záhadná záře visela nízko nad zemí a někdy zvláštním způsobem reagovala na lidskou přítomnost. Před blížícím se člověkem ustupovala, ale odcházejícího začala pronásledovat. Řádění přelétavých světel vyvolalo v místních obyvatelích strach. Jedni nabyli přesvědčení, že v lese straší, jiní, že je to dílo mimozemské civilizace. Jev nabyl obrovských rozměrů a vzbudil značný zájem místních i zahraničních médií. Dva krakovští vědci, Josef Žichovský z Pedagogické akademie a Mariusz Kolber z Jagellonské univerzity, se pokusili záhadu svítícího lesa objasnit. Znajdujeme se na skraju pušče Neapolomické. Nacházíme se na okraji Neapolomického pralesa, nedaleko městečka Neapolomice, kde ve 40. letech bylo zastřeleno a pohřbeno několik tisíc lidí. Přímo na tomto místě je pochováno na 700 Židů, kteří sem byli přivezeni z okolních vyhlazovacích táborů a popraveni. Oběti leží v masovém hrobu v nevelké hloubce, v písčitém podloží. Doktor Žichovský se domnívá, že právě toto obrovské množství mrtvých těl, pohřbených na jednom místě, je pravou příčinou zdejších světelných úkazů. Protože lidské tělo obsahuje okolo 1% fosforu, nacházejí se zde stovky kilogramů tohoto prvku. Fosfor shromážděný v kostech se přirozeným způsobem okysličuje a přichází do celého prostředí. Při zkoumání podloží jsme zjistili, že se zde v nebývalé míře vyskytují fosfity a sloučeniny fosforu s těžkými prvky, jako je měď, zinek a chrom. Opakované rozbory půdy, vody a vegetace tento překvapivý poznatek potvrdili. V celé lokalitě je neobvykle vysoké množství těžkých prvků. Odkud se tu vzali? Za prvé jsou to nábojnice, kterými byly oběti zastřeleny. Ale je možné, že svou roli sehrály i z plodiny z huti, která stojí několik kilometrů odtud. Je těžké rozlišit, nakolik zvýšený obsah těžkých prvků ovlivnila huť a nakolik náboje. Nejsou to velká množství, jen několik miligramů na kilogram, ale dostačující, aby zde takové fosfity mohly vzniknout. Nový průzkum odhalil, že z pohřbených těl se do prostředí uvolnili více než 2 tuny fosforu. Ten se váže s přítomnými těžkými kovy a díky specifickému složení podloží vystupuje v podobě plynů ze země do ovzduší. To měšaniny gazu, fosforiak. Myslíme si, že právě tyto plyny jsou příčinou zdejších záhadných světelných jevů. Jejich směsice je totiž lehce hořlavá a při okysličení i v přírodních podmínkách samozápalná. V procesu naturálním nastupuje utlenění těch gazů v tom środowisku. Jednoduše řečeno, za určitých podmínek se oblak plynů vznítí, začne jasně fosforeskovat a vyvolává dojem zářícího přízraku. Proč ale k tomu dochází jen s příchodem noci? Proč právě po západu slunce? Především proto, že ze země začíná rychle vyzařovat teplo. Vzniká takzvaná inverzní vrstva.
čili dochází k ochlazení od podloží a vytvoření teplejší vrstvy vzduchu nahoře. Plyny nestoupají výš ke korunám stromů, zdržují se na určité výšce, asi ve výši hlavy člověka. Postupně narůstá jejich koncentrace. Vytváří se oblak, který houstne. A když koncentrace plynů dosáhne odpovídající úrovně, oblak se vznítí. Někteří očití svědci jsou ovšem přesvědčeni, že tajemné světlo způsobuje spíše nějaký výboj energie, něco na způsob blesku. Doba trvání úkazu a tvar zářících oblaků to ale spolehlivě vylučují. Mariusz Kolber úkaz pozoroval na vlastní oči. Byl rok 2000, marzec. V březnu roku 2000 jsme se vydali se skupinou vědců z naší univerzity do Nepolomického pralesa. Mezi námi bylo několik skeptiků, kteří nevěřili tomu, co se tady odehrává. Asi hodinu před půlnocí jsme procházeli touto alejí. Zhruba v polovině cesty jsme spozorovali neobyčejný jev. Červenomodrý oblak, který se pohyboval zvolna terénem. Když jsme se přiblížili, ukázalo se, že oblak projevuje jistou inteligenci. Světlo zjevně reagovalo na lidskou přítomnost. Blížilo se a v zápětí vzdalovalo od skupiny. Mariusz Kolber je přesvědčen, že to způsobuje statická elektřina na povrchu oblaku, kterou přitahuje biopole člověka. Je tedy záhada Nepolomického pralesa definitivně vyřešena? A můžeme stejným způsobem vysvětlit podivné světélkování, které pozorovala rodina Josefa Samka? Nacházejí se také zde dosud neobjevené masové hroby? Osada Bahno leží jen několik kilometrů od hradu Sion, posledního útočiště Jana Roháče z Dubé. V okolí došlo k několika krvavým bitvám, které si vyžádaly řadu obětí. Nevíme ovšem, zda padlí bojovníci byli pohřbeni na jednom místě. Za to v nedaleké Kutné hoře a jejím okolí se nacházel obrovský hřbitov. Mimo jiné na něm byla uložena těla zemřelých za morové nákazy v roce 1318. Odhaduje se, že šlo minimálně o 30 tisíc lidí. Navzdory časovému rozdílu více než 6 století byl způsob pohřbení obdobný jako v Nepolomicích. Mrtví nespočívali v rakvích, leželi zahrabáni jen několik desítek centimetrů pod zemí. Je jeden z těchto mělkých hrobů i v osadě Bahno? Pokud ano, proč se úkaz neobjevil již dříve a nikdy se neopakoval? Místní půda má nesporně unikátní vlastnosti. Jak potvrdili výzkumy, právě tudy vede uranová žíla. Sehrála tato okolnost nějakou roli? Nebo pro vznik tajemného světelného jevu musíme hledat zcela jinou příčinu? Když to manželka druhý den vyprávěla v práci kolegyni, to, co jsme viděli spolu ten večer, tak její kolegyně jí říkala, že shodou okolností zrovna asi tak v tu dobu seděla se svým manželem na balkóně, podotýkám, že je to v Kutné hoře asi 13 kilometrů odtud, a dívali se směrem tady na to, směrem na to bahno a viděli jakousi záři nebo kužel světelný, který padal jako z nebe dolů tady nad těma lesama někde. Takže jestli to s tím mělo nějakou spojitost nebo nemělo, pán Bůh. Špatnou zprávou je, že létají dvakrát rychleji a mohou být ohromné.
mohou být tak velké jako Pluto. Nyní si uvědomujeme, že Pluto není planeta, je to kometa, přerostlá kometa. Ale domníváme se, že za Plutem jsou další stejně velké objekty. Ale skutečně špatnou zprávou je, že většina komet, včetně těch opravdu velikých, je prakticky neviditelná. V nejhorším případě kometa poletí kolem Slunce poprvé, takže nebude mít žádný ocas. Neuvidíme ji, je naprosto neviditelná. A jak se otočí kolem Slunce, objeví se za ní ten obrovský ohon a budeme to vědět jen 2 týdny dopředu. Budeme si moct jenom držet palce a doufat, že nás mine. Asteroid s průměrem 3 kilometrů by mohl potenciálně vyhladit lidstvo. Ale pravděpodobnost, že jeden z nich bude v následujícím století mířit přímo na nás, je malá. A proto jsou vesmírné střely číslem 9 na našem seznamu soudných dnů. Další hrozba na našem seznamu je 2x pravděpodobnější. Když se probudí nitro Země, je lepší se od něho držet dál. Vulkanické erupce jsou nejextrémnější událostí, která se dnes na Zemi může stát. Největší sopky jsou tak mohutné, že si lidé ani neuvědomují, že na nich stojí. Mnozí návštěvníci si neuvědomují, že jeli na dovolenou na jednu z největších aktivních sopek na světě. Když se probudí největší vulkány na Zemi, je ohrožena každá forma života na planetě. Výbuch supersopky je typem katastrofy, který již v minulosti lidstvo málem vyhubil. Výbuch supersopky. Lidé, kteří žili před 75 tisíci lety, nevedli lehký život. Začala jedna z opakujících se dob ledových. Teplota klesala a mělo být ještě hůř. Na druhé straně světa, na ostrově Sumatra, došlo k obrovskému sopečnému výbuchu. Sopka Toba vychrlila několik tisíc čtverečních kilometrů lávy a do atmosféry uvolnila sirnaté plyny. Naši předci ve východní Africe viděli, jak obloha potemněla. Slunce bylo mnohem temnější. Obloha byla téměř zatažená. I na rovníku klesla teplota na nulu. Vědci věří, že sopečná zima způsobená výbuchem Toby trvala více než 5 let a že to pro lidstvo byla téměř dokonalá katastrofa. Z moderních genetických studií víme, že se lidská populace před 75 tisíci lety zmenšila. Ve stejné době došlo k výbuchu Toby. Lidská populace se zmenšila na několik tisíc jedinců. Popisuje se to jako nejkritičtější hodina lidstva. Tehdy lidstvo balancovalo na pokraji vyhynutí. Podle teorie Tobské katastrofy byla za možné vyhynutí lidského druhu zodpovědná ohromná supersopka. A tak velké výbuchy nejsou jen věcí minulosti. U sopek a hlavně u supersopek není otázkou, zda ještě někdy vybuchnou, ale kdy k tomu výbuchu dojde. Hlavní kandidát pro další obrovský sopečný výbuch je zároveň jednou z nejvyhledávanějších turistických oblastí na světě.
Yellowstonský národní park ročně navštíví 3 miliony turistů, obdivují krajinu a divoká zvířata. Mnozí z nich si ale neuvědomují, že stojí na poklici jedné z největších aktivních sopek na světě. Většina lidí si sopky představuje jako něco, co vybuchuje nahoru a z čeho se do stran vylévá láva. Většinou pak vzniká prudká, kuželovitá hora. Kaldera vznikne v případě, že je vyvrženo tolik materiálu, tisíce kubických kilometrů, že se celá oblast propadne a vznikne velké údolí. Yellowstonská kaldera je obrovská. Je 40 kilometrů široká a 80 kilometrů dlouhá. A 2 kilometry hluboko je gigantická magmatická komora, která se tlačí vzhůru jako obrovský tlakový hrnec, jenž někdy v budoucnosti vybuchne. Dojde v Yellowstonu někdy k výbuchu? Určitě. O tom není žádných pochyb. Dochází tu k zemětřesením? Ano. Deformuje se půda? Ano. Proč to nenaznačuje blížící se výbuch? Protože se to děje v mnoha různých oblastech. Nespůsobuje to pohyb roztavené lávy na jednom místě. Yellowstonská supersopka se v minulosti budila s děsivou pravidelností. Má poměrně pravidelný cyklus supererupcí. Vybuchuje zhruba každých 600 tisíc let. K poslednímu výbuchu došlo před více než 600 tisíci lety, takže má svým způsobem již trochu zpoždění. Až Yellowstone vybuchne, objeví se v zemi trhliny, ze kterých bude vytékat láva. Nejdřív na jednom místě a pak na několika. Nakonec vznikne kruh trhlin a celé víko se zhroutí a magmatická komora vybuchne. Při výbuchu sopky vznikne obrovský mrak šedého plynu. Říká se mu pyroklastický proud a skládá se z přehřáté vodní páry. Šíří se všemi směry rychlostí několika set kilometrů za hodinu. Nic v jeho cestě nemůže přežít. Toto je Bozeman, nejrychleji rostoucí město v Montaně. Je to přirozený start pro návštěvu Yellowstonu. Je 100 kilometrů daleko, ale i tak ho pyroklastický proud srovná se zemí. Menší částice tohoto mraku zkázy se dostanou do výšky 25 tisíc metrů a rozšíří se po celé atmosféře. Hlavním následkem k výbuchu supersopky pro společnost by byla změna klimatu. V nejhorším případě by mohlo přijít 5 až 6 let, kdyby se významně zkrátilo období pro pěstování plodin, nebo kdyby to bylo úplně nemožné. V této chvíli... Dinosauři, mamuti a neandrtálci. To jsou některé hvězdy z historické knihy evoluce. Dříve se jim na naší planetě dařilo, ale všichni vymřeli. A nejsou jediní. Více než 99,9% všech druhů, které kdy obývaly Zemi, již nežije. Náš druh se na jevišti evoluce objevil teprve nedávno. Díky velkému mozku jsme mohli kolonizovat i nejodlehlejší kouty světa a rozmnožit se na více než 7 miliard jedinců. Někteří vědci říkají, že jsme díky tomu vůči vyhynutí imunní. Jiní ale tvrdí, že jsme proto v ještě větším nebezpečí než kdy dřív. Vstupujeme do období vysokého rizika vyhynutí. Existuje docela velká pravděpodobnost, že v tomto století uděláme fatální chybu a navždy ukončíme historii lidstva. V tomto století děláme a budeme dělat věci, které jsme nikdy dřív neskusili. Vyvineme extrémně účinné technologie, díky kterým budeme moct měnit tvář života a ovládneme hmotu na atomární a molekulární úrovni. Nikdo neví, zda se lidstvo nachází na začátku své cesty nebo se blíží k jejímu konci.
Netrvalo dlouho a populární kultura kolem této otázky vyvinula vlastní žánr. Nyní se o pohromy, které by mohly ukončit existenci našeho druhu, zajímají dokonce i vědci. Po většinu lidské historie jsme s existenciálními hrozbami nemohli nic moc dělat. Nyní jsme se ale díky vědě dostali do bodu, kdy chápeme některé věci, jež by mohly naši existenci ohrozit. Ohrožují nás hlavně přírodní katastrofy, nebo si konec přivodíme sami? A jaká je pravděpodobnost, že k tak velké katastrofě dojde v tomto století? Pokusíme se najít na tyto otázky odpovědi. 10 způsobů, jak skoncovat se světem. Naše nejbližší hvězda, Slunce, je předpokladem života na Zemi. Bez něj by nebyly žádné rostliny, zvířata ani lidé. Ale mohutné fyzikální procesy, které ve hvězdě probíhají, dokážou život i zahubit. Když hvězda vybuchne a zanikne, můžeme mít takovou smůlu, že jí budeme stát v cestě. Věřte tomu nebo ne, ale doslova se díváme do hlavně nejextrémnější exploze v celém vesmíru. Číslo 10. Zhroucení hvězdy. 19. března 2008 instrumenty zaznamenaly velmi vzdálenou hvězdnou událost, jakou v astronomii ještě nikdy nikdo nepozoroval. Poslední fázi života obrovské hvězdy. Byla to tak silná supernova, že dokázala vytvořit takzvaný gamma záblesk. Takže tady máme obrovskou hvězdu, ta se zhroutí a vznikne černá díra. Podél osy rotace se uvolní energeticky nabité částice. Vylétávají téměř rychlostí světla, prorazí povrch hvězdy a vytvoří dva opačné proudy záření. To je gamma záblesk. Kdyby se gamma záblesk objevil v našem sousedství, mělo by to katastrofické následky. Kdyby takový paprsek zasáhl Zemi, zničil by ozónovou vrstvu. Škodlivá radiace by tak pronikala až na povrch Země a to by ohrozilo samotný život. Přinejmenším k jedné z pěti pohrom, které mohou způsobit vyhynutí, došlo na naší planetě před 450 miliony let. Bylo vyhlazeno více než 50% veškerého živočišného života na Zemi. Podle jedné teorie k tomu mohl přispět i gamma záblesk se škodlivým vesmírným zářením. Pokud Zemi před 450 miliony lety zdevastoval gamma záblesk, mohlo by se to stát znova. A vědci objevili hvězdu, která se blíží ke konci svého života a mohla by každou chvíli vytvořit mohutný gamma záblesk. Toto je dvojité VR-104. V porovnání s hvězdou, která vychrlila gamma záblesk v roce 2008, je tahle v podstatě hned vedle nás. A astronomové již vědí, že její osa rotace směřuje jen pár stupňů vedle nás. Kdyby dvojité VR-104 vyslala naším směrem gamma záblesk, mělo by to pro naši planetu strašlivé následky. Až se sem to záření dostane, bude mnohem slabší. Ale i tak dokáže vážně poškodit horní vrstvu atmosféry. Přinejmenším zničí ozonovou vrstvu. Byli bychom vystaveni nebezpečnému množství ultrafialového záření a nahromadění sloučenin dusíku by způsobilo kyselé deště. Úroda by uschla a potravní řetězec by se postupně zhroutil. Život v oceánech by vymřel. S paralyzovaným potravním řetězcem by se začal rozpadat veškerý život na Zemi. Gamma záblesk ale není jedinou hrozbou umírající hvězdy. Po výbuchu by vznikla černá díra a ta by mohla způsobit ještě větší problémy. Černá díra je nejhrozivějším a nejpozoruhodnějším jevem v celém vesmíru. Všechno, co se z ní pokusí uniknout, se tam zase vrátí. Vědci dlouho vědí o velkých černých dírách, které tvoří středy spirálovitých galaxií.
I naše sluneční soustava obíhá černou díru na stabilní oběžné dráze a v bezpečné vzdálenosti 27 000 světelných let. Ale černá díra, kterou objevili před 10 lety, vědeckou komunitu šokovala. V roce 2001 jsme se dívali na noční oblohu a viděli jsme něco, co se pohybovalo před hvězdami. Světlo hvězd bylo deformované. Před hvězdami se pohybovalo něco neviditelného. Sledovali jsme to a zjistili jsme, pane Bože, je to toulavá černá díra. Černé díry nestojí na místě, mohou se pohybovat po celé galaxii. A tak jsme si uvědomili, že je to nová hrozba. Toulavé černé díry, které jsou naprosto nevyzpytatelné. Vědci nyní věří, že v naší galaxii jsou tisíce toulavých černých děr. Jsou to pozůstatky supernov, které byly vrženy všemi směry po celé Mléčné dráze. Mohou se srazit s jinými černými dírami a to je vymrští jiným směrem. Myslíme si, že právě k tomu tady došlo. Asi došlo ke kolizi, která vrhla tuto černou díru na oběžnou dráhu kolem Mléčné dráhy. Kdyby naší sluneční soustavou proletěla černá díra, byli bychom ve velkém ohrožení. Kdyby se k naší sluneční soustavě začala blížit černá díra, poznali bychom to na vnějších planetách. Jejich oběžné dráhy by se změnily, začaly by se houpat. Jakmile by se černá díra dostala k Saturnu, začala by ovlivňovat oběžnou dráhu Země. Buď by Zemi za... Všeobecně známé po celém vesmíru. A které by je mohly zajímat? Naše civilizace je možná jediná v naší části vesmíru. Pak bychom mohli mimozemšťany vyškrtnout z našeho seznamu hrozeb. Pokud se však inteligentní bytosti běžně vyskytují, mohlo by být násilí a agresivita typické pro mimozemšťany stejně jako je pro nás. A to bychom mohli mít potíže. Když se podíváte na historii lidstva, zjistíte, že kdykoliv se setkala technicky vyspělejší společnost s méně vyspělou, pro tu méně vyspělou to nedopadlo nejlépe. Kdyby se nás mimozemšťané chtěli zbavit, s nejvyšší pravděpodobností by toho byli schopni. Pravděpodobnost, že jsou jen o 50, 100 nebo 500 let před námi, je statisticky velmi malá. Je pravděpodobnější, že jsou o tisíce, pokud ne o miliony let, vyspělejší než my. Při pohledu z vesmíru na Zem v noci by bylo jasné, kam mají zaútočit, aby maximalizovali účinky útoku. Protože bychom s nejvyšší pravděpodobností nepřežili setkání s agresivními mimozemšťany, je tato hrozba na 7. místě našeho seznamu soudných dnů. Další položku v našem seznamu velmi dobře známe. V mnoha ohledech jsou toto nejúspěšnější tvorové na Zemi. Bakterie, paraziti a viry. Každé zvíře či rostlina má své vlastní virové kmeny. Hostitelské zvíře se svými vnitřními společníky často dokáže v klidu žít, ale ne vždy. Mezi globálními přírodními riziky jsou pandemie na samotném vrcholu nebo jen kousek pod ním. Zabíjeli nás ve velkém v minulosti a udělají to znovu. S globálním cestováním by se další pandemie mohla velmi rychle rozšířit do všech částí světa. Skutečnost, že jsme dříve tyto nemoci přežili, nám nemůže dát 100% záruku, že k pandemiím znovu nedojde a že nezabijí všechny lidi na světě. Číslo 6. Přírodní pandemie. Píše se rok 1918 a lidé po celém světě oslavují konec první světové války, stejně jako tady na Market Street v San Francisku. Čtyřletá válka konečně skončila. Ale s koncem války se objevil skutečný nepřítel.
a je mnohem nebezpečnější než dělostřelecké střely či jedovaté plyny. Když se ale na oslavu podíváme zblízka, všimneme si, že lidé nosí masky. Jako divoký oheň se rozšířila pandemie španělské chřipky. Nakazila se téměř polovina světové populace a zemřelo zhruba 80 milionů lidí. Když se podíváte na kterýkoliv hřbitov v Británii, najdete mrtvé z roku 1918. Celkový počet obětí pandemie španělské chřipky na celém světě mnohonásobně převýšil počet obětí první světové války. Stále není úplně jasné, proč byla pandemie chřipky v roce 1918 tak zničující. Je to svým způsobem největší nevyřešená záhada 20. století. Jak mohlo náhle umřít 80 milionů lidí? John Oxford věří, že téměř 100 let starý virus nás může naučit, jak se máme vypořádat s budoucími pandemiemi. Toto je mladý člověk, který zemřel v Praze v roce 1918 na španělskou chřipku. Toto je kousek jeho plic. Pokud dokážeme identifikovat gen, nebo dva či tři geny, které přímo korelují s nakažlivostí viru z roku 1918, mohli bychom tu informaci použít pro současnou situaci. Dnes, téměř o 100 let později, existují virové kmeny, jako je ptačí či prasečí chřipka. Na první pohled nevypadají tak nebezpečně, ale Oxford vyzývá k opatrnosti. Ano, ptačí chřipka ještě mnoho lidí nezabila, ale stále se vyvíjí a může se zdokonalit natolik, že přeskočí z jihovýchodní Asie a začne se šířit. V tom obrovském táboře v Etaple vlastně také nezemřelo mnoho lidí. Měli jen 200 mrtvých. Ale do 2 let se ten virus neuvěřitelně rozšířil a zdokonalil. A nakonec zabil 80 milionů lidí. V tom je ta hrozba. Viry vstupují do našich buněk a množí se pomocí buněčných zdrojů. Nejhorší jsou takzvané RNA viry. Ty nemají kontrolní funkci a to vede k vysokému množství mutací. Většina mutací není životaschopná, ale některé jsou a ty se poté šíří. Je to přesně podle Darwina. Je to situace, ve které přežívá jen ten nejsilnější. Tenhle vir vytváří tolik mutantů, aby měl jistotu, že se jeden z nich stane dalším vládcem ulice. Je to ten nejschopnější, který se poté může rozšířit. Nejhorší situace nastává, když RNA virus z jiného zvířete nakazí člověka. Mohou se zkombinovat různé virové kmeny a výsledkem jsou nové kmeny, s nimiž si náš imunitní systém vůbec nedovede poradit. Virus HIV se na lidi přenesl před stoletím z opic. SARS a Ebola pocházejí z netopírů. Vir, který přeskočí ze zvířat na člověka, se nazývá zoonóza. A lovci virů, jako je Nathan Wolf, stále objevují další. Ve vesnicích mají za domácí mazlíčky divoká zvířata. Některá z nich mohou pokousat děti nebo dospělé. Když lovíte a kucháte zvířata, můžete přijít do kontaktu s krví a všemi tělesnými tekutinami, které by mohly obsahovat tyto infekční choroby. Vědci v Královském institutu technologie ve Stockholmu mají k dispozici program simulující šíření virů. S jeho pomocí zjišťovali, jak by se společnost dokázala vypořádat s takovou pandemií, jakou byla španělská chřipka v roce 1918. A není to pěkný obrázek. Toto je scénář, ve kterém se člověk, který se nakazil v jihovýchodní Asii, vrací do Stockholmu na letiště Arlanda. Než letadlo přistane, nakazí se další 4 lidé, takže jich je celkem 5, včetně toho prvního. Infekce se pak poměrně rychle šíří po celé zemi. Virus se šíří v domácnostech a na pracovištích, ale hlavně tlačila blíž ke slunci, nebo by ji odtáhla dál do vesmíru.
a také by nás mohla úplně pohltit. Aby k tomu ale došlo, musel by se tento vesmírný vysavač přiblížit k Zemi na vzdálenost několika set kilometrů. Pravděpodobnost, že nás v tomto století zasáhne gamma záblesk, je minimální, jen asi 1 ku 10 milionům. Pravděpodobnost, že se setkáme s černou dírou, je ještě menší. Jsou to jedna z přírodních nebezpečí. Víme, že jsou extrémně vzácná. Měli bychom nesmírnou smůlu, kdyby nás nějaký takový výbuch zasáhl během následujících 100 let. Proto jsou hrozby hroutících se hvězd na 10. a posledním místě v našem seznamu možných scénářů pro vyhlazení lidstva. Další scénář na našem seznamu je mnohem pravděpodobnější. Nikdo si před pár lety nevšiml, jak se k nám blíží. Žádný přístroj ho nezachytil, když prolétal kolem Země ve vzdálenosti menší, než je třetina cesty na Měsíc. Velký asteroid 2002 MN byl objeven teprve 3 dny po těsném průletu. Kdyby jeho dráha byla jen o maličko jiná, narazil by do Země takovou silou, že by dokázal zničit město velikosti Stockholmu. Lidé by nebyli varováni a následky by byly zničující. Konec. Všichni ve Stockholmu by zemřeli. Číslo 9. Drtivý dopad. Žijeme přímo na střelnici. Neustále kolem nás prolétá spousta věcí, o kterých nemáme ani tušení. Kdybychom ty předměty létající kolem Země mohli nějak osvětlit, šokovalo by vás to. Miliony kosmických střel pozorují z jedné prosté kanceláře. Toto je znázornění potenciálně nebezpečných asteroidů. Pokud zobrazím jejich oběžnou dráhu, uvidíte, že se máme hodně čeho bát. Při ranní rutině Paula Chodase by si každý jiný přál, aby vůbec nevylezl z postele. Automatický program posílá všechny informace o nově objevených asteroidech, které by mohly ovlivnit Zemi, přímo do jeho inboxu. Například tu máme nový objekt, který by mohl Zemi zasáhnout v roce 2071. Pravděpodobnost je asi 3 ku milionu. Tohle objevili dnes v noci. Každý den je tu něco nového. Bohužel není nepravděpodobné, že by na Zemi bez varování dopadl objekt velikosti výškové budovy, jako byl 2002 MN. Polovina asteroidů se k nám blíží od Slunce. A proto není možné je předem objevit. A mnoho objektů ještě nebylo objeveno. Je asi 1 000 000 objektů, které protínají oběžnou dráhu Země a které pro nás představují hrozbu. A z tohoto 1 000 000 dnes známe jen necelé 1%. Vlastně jen zlomek 1%. Největší hrozbu pro nás v tuto chvíli představuje Apophis. Je to středně velký asteroid s průměrem 270 metrů. Váží 20 milionů tun a mohl by srovnat se Zemí nejen Stockholm, ale celou severní Evropu. Při jeho dopadu by se totiž uvolnilo tolik energie, jako z 65 tisíc hirošimských bomb. Poznamenejte si do kalendáře pátek 13. dubna 2029. Ten den proletí Apophis kolem Země ve výšce pouhých 29 tisíc kilometrů. Níž než některé umělé satelity Země. Existuje několik možností, jak odklonit blížící se asteroid. Pokud máte dostatek času, je nejlepší možností použít takzvaný vesmírný remorkér. Vznášíte se těsně před ním jako vrtulník. Přitáhnete ho k sobě pomocí gravitace.
Vůbec se ho nedotknete. Když ho chcete zpomalit, budete se držet těsně za ním. Tím ho zpomalíte. Můžete ho tak zrychlit, zpomalit anebo odklonit libovolným směrem. Rusty Schweikart byl astronautem v programu agentury NASA s názvem Apollo. Nyní tráví čas snahou vytvořit globální strategii pro zneškodňování hrozeb z vesmíru. Ve Švédsku si můžete myslet, že Evropská kosmická agentura nebo NASA ve Spojených státech mají chránit Zemi před dopady asteroidů. Mýlíte se. Nikdo neprovedl potřebné testy ani analytické projekty, které jsou potřeba, protože za to nikdo není zodpovědný. Asteroid velikosti Apophise by ale neohrozil celé lidstvo. Zničí město nebo nějakou oblast či stát. Teprve, když jsou přes 2 kilometry veliké, dá se mluvit o globální katastrofě. Astronomové našli více než 800 asteroidů v blízkosti Země, které jsou velké více než kilometr. Jakmile se dostanete na 3 kilometry v průměru, začíná z toho být opravdu vážná globální katastrofa, které by lidstvo mohlo podlehnout. Po dopadu 10-kilometrového asteroidu by bylo pravděpodobnější, že lidstvo vymře, než že přežije. Asteroid, který před 65 miliony let vyhubil 75% veškerého života na Zemi, měl v průměru asi 10 kilometrů. Exploze připravila půdu pro malé savce, ze kterých jsme se vyvinuli my, lidé. Nemůžeme ale vědět, jestli budeme v menšině druhů, které přežijí další velký dopad. Při nárazu by samozřejmě vznikla obrovská tlaková vlna. Tak veliký asteroid by také ale vymrštil do atmosféry velké množství sazí a aerosolů, které by nadlouho zablokovaly sluneční světlo. Dlouhou dobu by na celé planetě panoval mráz. Právě v důsledku těchto klimatických změn by pravděpodobně vymřeli poslední žijící lidé. Dneska je tu jeden pěkný, JU-39. Podívej se na něj. Se vší pravděpodobností nebude žádný z velkých asteroidů v blízké budoucnosti na kolizním kurzu se Zemí. Skutečná hrozba lidstva přichází odjinud. Největším rizikem nejsou asteroidy, protože ty sledujeme. Obíhají Slunce po velmi pravidelných oběžných drahách. Nebezpečné jsou komety. Nemáme zásoby potřebné pro přežití takové situace. Blížící se asteroid se dá odklonit. A diplomacie může zabránit totální jaderné válce, ale supersopku nic nezastaví. Pravděpodobnost, že nějaká supersopka vybuchne za našeho života je malá, jen asi žádná celá 1 či 2%, a snad nás přežije dost, abychom mohli civilizaci obnovit. Historicky ale supersopky vybuchují 2x častěji, než dopadají velké asteroidy či komety. Riziko výbuchu sopky je proto vyšší než náraz vesmírných těles a proto je na našem seznamu na 8. místě. Další věc na našem seznamu patří do kategorie neznámých hrozeb. Byl zaznamenán těsně po půlnoci jedné srpnové noci roku 1977. Kvůli tomuto signálu se přístroje rádiového teleskopu na Ohajské státní univerzitě zbláznily. Signál pocházel z místa na obloze východně od souhvězdí Střelce a 220 světelných let daleko. Signál byl tak jasný, že k němu operátor připsal slavnou poznámku: "Wow!"
Wow signál byl tak zajímavý, protože jeho tvar, to, jak se signál zesiloval a zeslaboval, dokonale kopíroval tvar, který byste očekávali, kdyby pocházel z určitého bodu na obloze a pohyboval se spolu s hvězdami. Nepřátelští mimozemšťané. Při hledání mimozemského inteligentního života je signál WOW jediným signálem, který nedokážeme vysvětlit jako přirozený vesmírný jev ani jako výsledek lidské činnosti. Nevíme, co ten WOW signál byl. Už nebyl nikdy znovu zaznamenán. Mohly by tam být? Vyspělé bytosti znázorňované v knihách a ve filmech? Někdy přicházejí v míru, ale většinou jsou jejich plány mnohem hrozivější. Jdeme na to. Tohle je naše první dnešní expozice. Už fotíme. Nikdo neví, jestli na jiných planetách existuje život, ale vzhledem k pokrokům v astronomii je pravděpodobně jen otázkou času, než se dozvíme odpověď. Žijeme ve výjimečné době. Konečně můžeme poprvé v historii najít další zemi podobné planety, obíhající jiné hvězdy. Některé z nich by mohly být i obyvatelné, vhodné pro život, jak ho známe. Od prvního objevu učiněného v roce 1995 našli lovci planet na obou březích Atlantiku asi 500 takzvaných exoplanet, planet, které obíhají kolem jiných hvězd. Od objevu první exoplanety před 15 lety, kdy jsme opravdu dokázali jen odhalit planetu, jsme se dostali mnohem dál. Už dokážeme určit, jaká je na té planetě teplota, jak je veliká, jakou má gravitaci, jestli je kamenitá nebo plynná a jestli by se na ní dalo přistát. Děláme obrovské pokroky. Je to skoro jako ve sci-fi, ale není to sci-fi. Je to skutečnost. Toto je první objevená hvězda, která má planety, jenž by mohly být obyvatelné. Gliese je solární systém jen 20 světelných let daleko. Jako naše sluneční soustava obsahuje několik planet. Planeta 581 G a její vzdálenější sousedka 581 D by mohly být obyvatelné. Když byly zemi podobné planety nalezeny tak blízko a po tak krátkém hledání, došli vědci k závěru, že počet takových zemi podobných planet by mohl být obrovský. V galaxii je tolik hvězd. Jsou to stovky miliard hvězd. Musím proto předpokládat, že existují miliony planet, na nichž existuje život. Ale zda se galaxie hemží inteligentním životem, to je úplně jiná otázka. Vidíte tady tu velmi jasnou čáru. To je signál a takové věci hledáme. V SETI, projektu hledání mimozemské inteligence, lidé věří, že je jen otázkou času, než s někým navážeme kontakt. Nezapomínejte, že je tam obrovské množství světů. Možná jen 1% z nich je zajímavé. Možná jen 0,1% z nich. Když jich ale máte mnoho milionů, tak na tom vlastně nezáleží. Lidé se snaží zaslechnout mimozemské signály už téměř 50 let. Zatím jsme ale nezaznamenali nic slibnějšího než WOW signál. To se ale změní. Myslím si, že se to změní. Tyto antény dokážou hledat mnohem rychleji. Pokud poběží, budeme moct za další 2 tucty let prohledat milion hvězdných soustav. Myslím, že s touto anténou dokážeme mimozemšťany najít do 25 let. Ale co kdyby byli mimozemšťané nebezpeční? Poslouchání signálu, jako to dělá SETI, nikomu nevadí. Ale to, co dělá tento muž, vyvolalo pochybnosti. Alexandr Zajcev je ruský radioastronom. Nikdo nevyslal do vesmíru více signálů než on. Svůj poslední vzkaz vyslal v roce 2008 do hvězdné soustavy Gliese. Je to, jako bychom stavěli most mezi námi a druhou civilizací na opačném konci. My jsme svou část práce odvedli. Teď je to na nich.
Dokážou ten signál interpretovat? A pochopí ho? Pokud jsou v systému GLIS nějaké bytosti, které dokážou jeho vzkaz přijmout, až na jaře roku 2028 dorazí, pak se o nás dozví docela hodně. Vzkaz obsahuje seznam přírodních zdrojů Země, například minerálů a kovů. Mapa ukazuje postavení kontinentů a přiložený je i průvodce genetickou stavbou člověka. Organizují se ohledně toho konference. Bereme je vážně, protože je to velmi emociální téma. Je emociální, protože to někteří lidé považují za nebezpečné a domnívají se, že by to nikdo neměl dělat. Někteří namítají, že do vesmíru sice vysíláme televizní signály a tak podobně, ale to jsou velmi slabé signály. Měli bychom se vyhnout úmyslnému vysílání mnohem silnějších signálů směrem k určitým slunečním systémům. Alexandr Zajcev nad kritikou jen krčí rameny. Nemyslím si, že cokoliv z toho, co jsem vyslal, by mohlo být nebezpečné. Poslal jsem digitální vysílání, které mluví o věcech, které jsou...